Ahoj, vítáme vás u dalšího podcastu, dalšího rozkecána a klasicky vás zdraví úderná dvojice Vilko a Práža. Ahoj. Ahoj, ahoj, ahoj. No a dneska se budeme bavit o tom, co se stalo uplynulých pár dní, lomeno týden. Jde to tak? Vilko, pojď nám říct, co všechno budeme dneska rozebírat, já na to akorát koukám teďka. Fanoušci United protestovali proti majitelům, to se dělo vlastně včera večer. Milan Škriňár oslavuje s Interom zisk titulu, to je taktiež vlastne čerstvá správa zo včera. Nahráme to v pondelok večer, takže pre nás zo včera, pre vás to už je nejaká dvojdňová správa. Slavia získala definitívu tretieho titulu, Mourinho nejako komentuje svoje pôsobenie v Tottenhame, respektíve jeho vyhadzov. Ďalej tu máme nejakého Marquinhosa, Pogbu, klasický Raiola, Chiellini, Barca, AC Milano, Jurgen Klopp, Harry Kane a taktiež nový manažér Bayernu Mníchov. Takže začneme prvou témou a ide vlastne o Glazerovcov a je to pre teba. Fanoušci United protestovali proti majiteli. Zápas s Liverpoolem byl odložen. Odpor k rodině Glazerových rozmíchalo minulý týden zapojení klubů do kontroverzní Superligy. Majitel United Joel Glazer byl považován za jednoho z iniciátorů soutěže a měl se stát jím viceprezidentem. Vyhlášení odtržené a prakticky uzavřené ligy vzbudilo ve velké části fotbalové veřejnosti, včetně fanoušků, odpor a projekt zhruba po 48 hodinách zkrachoval. Glazer se poté fanouškům za zapojení do Superligy omluvil, ale neupokojil je tím. Vypadněte z klubu, chceme, aby Glazerovci šli pryč. Skandovali fanoušci před stadionem a zapalovali světlice. Ti, kteří pronikli až na trávník, zase šplhali na brankové konstrukce. Protestů před stadionem se účastnilo až 10 000 příznivců Rudých ďáblů. Na hrací plochu jich vniklo přes 200. Skupinky fanoušků se dostaly do potyček s policií, která přijela vyhrocenou situaci řešit. Hráči se kvůli nepokojům vůbec nedostali na stadion. Dnešní zápas proti Liverpoolu byl z bezpečnostních důvodů odložen. Diskutovat s vedením Premier League o náhradním termínu budeme v nejbližší době, uvedl klub v prohlášení na svých internetových stránkách. Chápeme, že naši fanoušci žijí klubem a respektujeme jejich právo na pokojný protest proti klubovému směřování. Litujeme však vyostřené situace, která ovlivnila tým a dostala fanoušky, personál klubu a policii do nebezpečí. Rodina Glazerových také vlastní NFL tým Tampa Bay a koupila Manchester United v roce 2005. My už jsme tohle vlastně řešili jakoby před tím podcastem, co jsme tady chvilku kecali. Je to tak? A ani jeden z nás nechápe, jak se ty fanoušci mohli dostat na stadion. To nikto. To mi vůbec nebere hlava. Ani já, jako nechápem. Já keď si pomenám na Old Trafford, tak máš tam nějaký jakože ten terminál, blablabla, ale jednak tam je strašně veľa ľudí, ale tak nejako si to musí ten štadión nejako zatvoriť. Čiže prečo tam nejaké tie vchody boli vôbec otvorené, keď tak na štadión nikto nemôže ísť, ja tomu nerozumiem. Ale nejako som to neštoval, že ako sa tam dostali popravde. Čo týka protestov, tak opäť boli ohlasené už asi 2 týždne. Asi 2 týždne sa bude protestovať. Doteraz tam boli nejaké protesty, ale toto bol prvý organizovaný protest, čiže vedenie vedelo, všetci tí ľudia vedeli okolo toho, že nejaký protest bude fakt ohlásený, čiže mohli očakávať skutočne veľkú účasť, tá sa aj naplnila a zrejme tam zlyhali, veď keď vedia, že bude nejaký protest, tak vedia, že sa môže stať hocičo a podľa mňa sa na to absolútne nepripravili, no. Videli sme tých fanúšikov, ako tam behali po tom Old Trafforde, životný zážitok. Ľutujem, že som tam nebol, pretože ja by som si chcel tiež zakopať na trávniku Old Trafford. Videl si, ako tam kopali? Kámo. Hele, ja som videl jenom, jak házeli práve svietlice a tak, ale jak kopali, tak to som vôbec nevidel. No normálne si tam pobrali lopty, vieš, borec si vyhodil loptu, vieš, zastruhal tam volej, vieš, a takéto veci. Úplne akože huko, normálne sa smiali, že si tam kopali ľudia a tak, čiže mali aspoň nejaký zážitok, no. A čo týka tých protestov, tak vieme, že je to kvôli tej Superlige, respektíve bol to taký posledná kvapka v pohári. My sme o tom kecali vlastne s Markim, ty si na tom podcaste tedy nebol, kvôli tomu, že ste boli v tej kolóne či kde. A my sa tam akože dosť tam bavili, hlavne o tých Glazerovcoch, Woodwardovi a tak, a ja som tam aj Markimu vytiahol, že Glazerovci za posledné 4 alebo 5 sezón vytiahli na dividendách 120 miliónov z klubu. Si nechali vyplatiť. Klub je v strate, klub dlhuje a aj napriek tomu oni ten dlh nie, že akože
nesplácajú, od neho samozrejme splácajú, ale navyšuje sa aj tak. A aj napriek tomu, v akej sme situácii, si nechávajú vyplácať obrovské čiastky. 120 miliónov, druhý Norwich 0,1. Takže Superliga je nejaká posledná kvapka. Jako nikto iný si nenechal vyplatiť, jo, nic? Nie, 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 nie. Mám to toho borca, ktorý pravidelne, akože z neho vyberám tie finančné štatistiky, Swiss Ramble, a skutočne nikto si nenechal na dividendách nič vyplatiť. A oni proste si tam nechávajú ročne vyplácať proste milióny. Jakože stovky miliónů a euro. Jo, euro, to je dôležité povedať, žiadne české koruny, zabudnite na to. 120 miliónů euro, no. Ty píčo. Tak to je šílené. Čistá rýža. A v moment... ale tak jako o Glazerovcech to všichni jako víme, tam to prostě to je fakt. Já jsem asi spíš toho názoru, že v momentě, kdy máme dostatek financí na přestupy, tak asi OK. Ale taky bych upřímně jako byl spíš proto, aby to koupil někdo jiný, ale to je další věc, my jsme to řešili, kdo to jako koupí, to nikdo nemá šanci koupit za ty finance. United vydává neuvěřitelný prachy. Jako hodnota klubu se vyčíslila na nějakých 3,2 a údajně Glazerovci za to chcou 4 miliardy. To nikdo, ale euro miliardy. Euro, samozřejmě, euro. To kámo nikdo nekoupí, to je úplně nereálná částka, to je úplně jako mimo. To je úplně, to fakt nemá šancu, někdy si vezme, že koupili ten klub za aké peniaze v roku 2005, nevím, nějakých 800 alebo koľko, a teraz to máš 4 miliardy, akože kto to reálne kúpi v tejto situácii? Ale on sa hovorí, že mohlo by to byť nejaký, že takéto menšinové, vieš, že napríklad predá sa 30% a podobne, ale akože jednak dôvod, prečo by to predávali, a jednak kto to kúpi, ako to nemá kto kúpiť podľa mňa. No jasne, a oni klidne môžou predať 49%, ale když predá 49%, tak furt majú 51% a môžou si dať, co chtiej. No, stále majú to proste väčšinové právo. Právě, jakože reálně 49% můžou si rozkoupit a nikoho to nezajímá, oni budou ještě bohatší. No, ale samozřejmě dividendy by už byly menší, ale kluby prodali za 2 miliardy, čiže mali by 2 miliardy v keši, no. Takže velmi taková zajímavá situace, já sám jsem zvědavý, jak to dopadne, ale za mě Glazerovci brzdí Manchester United, protože keď se na to pozrieme, tak oni reálně... Reálne United síce dokáže investovať veľké prachy, my sa o tom aj často bavíme, že United proste ich nakupujú, akože investujú, ale stále je to iba kvôli, stále je to iba z tých prachov, ktoré reálne zarobí klub. No jasne, a to je kvôli, no jasne, ale kámo, dovedeš si predstaviť, jak by to vypadalo v momente, kdyby oni z toho nebrali z toho klubu? No práve, respektíve, keby nebrali až toľko. A niečo aj oni reálne investovali zo svojho, že investujú napríklad na 3 roky a potom povedia, no tak okej, teraz sme trošku investovali, teraz niečo vyťahneme možno. Ale oni do toho nedajú nič zo svojho. Nič. Čo zarobí klub, tak z toho sa platí ich dlh, za ktorý kúpili klub, z toho sa im vyplácajú dividendy a z toho ešte klub kúpime za 80 miliónov Maguire'a. A to zarobí iba klub. To je šílený, ale kolik to nikde, ako... To není v žádným jiným klubu, ne? Nic takového. No podle mě určitě ne. Jako, to je, jako největší crazy věc je ta, že my si vzali klub na dluh a vlastně klub ten dluh splácí. To je jako úplný úlet. Klub ten dluh splácá, oni vlastně zo svojho nedali za Manchester United ani cent. To je úplně šílené. Ale jako na druhou stranu dokonalý business plán, jakoby, jo? Jakože biznisově úplně dokonalý, jako pokud se na to koukáme z nějaký tý biznisové stránky, tak je to naprostá jako dokonalost, jakým způsobem to udělali. Oni prostě získali United zadarmo a klub splácí ten dluh a plus si z toho ještě vyplácejí prachy. Nevím, tak United je prostě mega silná značka. Ako keď mi dáš nějakou minutku, tak jako můžeme se dohledat nějaké čísla, že aký... To já ti klidně dám minutku, jako to... To klidně jako něco vím dohledat, že jaké jsou príjmy, dajme tomu jako... Chelsea v porovnání s United, ale... Jako to by mě fakt zajímalo, protože Abramovič rve dost peněz jako do Chelsea. A v United se tam nervou vůbec žádný peníze, ještě se splácí dluh a ještě se vyplácí dividendy, takže to... Jakože to je... To je úplně až jako neuvěřitelný. Až jakože fakt neuvěřitelný. Jakože tak neuvěřitelný, že se mi tomu fakt nechce věřit. Šikovní jsou ty Američani a naši. Čo si budeme rozprávat? Jako vymyšlený to mají jako geniálně úplně, no. Mám tu nějaký poslední článok čerstvý, je to konkrétně o Liverpoole a je to, že
2019-20 financial results, čiže neviem, no. Aký, to je asi za minulý rok alebo za niečo. Mm. Asi v tom bude aj pandémia zahrnutá a mám tu také porovnanie, že tu je vlastne ukazovateľ EBITDA, to môžete poznať, to je anglická skratka, a to je vlastne earnings before interest, tax, amortization, depreciation, zakokal som sa, ale proste sú to vlastne zárobky pred zdanením, interest, úroky, amortizácia, blablabla. Čiže pred tým všetkým United má 132 miliónov a to už je akože earnings, akože to nie je akože iba earnings, áno. Chelsea 27. Cože? Ty, a kolik má třeba Liverpool? 42. OK, ale i tak. Ale je to akože, samozrejme je to po zdanení, tam sú už odrátané tie veci, pridátané nejaké veci, že to nie je, akože chápeme sa, je to EBITDA. Myslím si, že ten, čo študuje ekonomiku, vie, o čo ide. A napríklad Manchester City má minus 2. Ty pičo. Aj, čiže vlastne ako keby na nule. Hmm. Tak to je ale úplný úlet, jako jestli má Chelsea 27 a United 130. No. To je šestkrát míň, že jo? Je to tak? A vieš, a to sú také tie čísla, ktoré veľa fanúšikov nevie a potom ti budú fanúšikovia Chelsea rozprávať, že nie, Abramovič tam nenalial 200 miliónov, no nalial ich tam proste, nalial ich tam. Hmm. Ak sa pozrieme na celkový príjem v miliónoch týchto librách, tak United má 509, Chelsea má 407. Čiže to je o 100 miliónov. Tak to už ale není takové. Áno, ale vieš, keď tam odrátaš všetky tie ostatné veci, napríklad pláty a neviem, všetky také tie, vieš, všetko okolo toho, tak skutočne ten výsledok má proste United lepší, oveľa lepší. Jako jo, ale 500 a 400 už není tak enormní, jako, protože to není ani dvojnásobek. To áno. Ale jako 27 a 130 tu je prostě 5x až 6x tolik. Áno. A to ešte práve z tých 27, vieš, sa Chelsea ešte dane, úroky a tak ďalej, vieš, to sa ešte odráta samozrejme, čiže oni sú reálne na nule možno. A tu mám napríklad krásnu akože ďalšiu tabulku, že komerčné príjmy, United 279 miliónov, Chelsea 170. Komerčné príjmy, 120 miliónov rozdiel. To je ranec. To je ako, a Arsenal už je dokonca za Tottenhamom. Tottenham má väčšie komerčné príjmy ako Arsenal. Urobte si názor sami. A Arsenal má 142. United je na tom dvakrát lepšie v komerčných príjmoch. To jo, ale není tak daleko Arsenal od Chelsea teda. Som čakal, že budú dál, tyjo. Tak 70 miliónov. Nie, pardon, 30. Abo 20, 30, no. No, práve že jenom 30, to mi přijde dosť málo ako porovnání Chelsea versus Arsenal. Podľa mňa Chelsea je totálne inde, ako dlouhodobie, ale víš. No, tak možno tá nejaká tá história, vieš, toho týmu tam hraje nejakú rolu. Ty vole, tak to je hustý. Ale proste United suverén je 279. To je akože neskutočné výsledky a to bavíme sa o tom, že United je 8 rokov akože v prdeli. Akože seriózne 8 rokov sú v prdeli. Ja si neviem predstaviť, aké by mali oni príjmy, keby reálne hrali prvú ligu a pravidelne nejaké ligy majstrov, semifinále a podobne. Nebodaj by to ešte aj vyhrali niekedy. To úplne niekde inde by sa bolo. Akože seriózne. Že United obrovská, obrovská značka. To. Nech si vraví, kto chce, čo chce, ale... Masaker. No. Ale poďme dál, ale jakoby to, jakoby ty čísla jsou fakt jako brutální rozdíly. No. Začínáme druhá téma. Chcel by som povedať, že aj túto stavku som vyhral. Juventus titul Serie A nezíska. Môže si to poznačiť v telefóne. OK. Milan Škriňar oslavuje s Interom zisk titulu. O prvom skudete pre Nerazzurri od roku 2010 rozhodla remíza Atalanty na ihrisku Sassuola 1-0, po ktorej už vedúci Inter nemôže v tabulke nik predbehnúť. Vieme, že Juventus vlastne už ani o titul nesúťaž, že skutočne jediný tým, ktorý mohol preskočiť Inter, bola už iba Atalanta. Zverenci trénera Antonia Conteho majú 4 kola pred koncom 13-bodový náskok práve na Atalantu a taktiež na AC-čko. Inter získal 19. majstrovský titul v klubovej histórii, no a ide o veľký úspech aj pre Škrinku, keďže je to jeho prvý nejaký titul a ak si tak pamätám, tak taliansku ligu nevyhral ešte asi nikto.
ak tak neviem, možno Greško alebo niekto, každopádne je to jedno. Nevyhral to ani Marek Hamšík napríklad, vieme, bol k tomu blízko, nevyhral to. Takže Inter má titul. Osobne, ja som to očakával už pred sezónou, tipoval som to. No a myslím si, že od nejakého februára je to už takmer isté, že výkony Juventusu boli katastrofálne, AC-čko vinou zranení, vinou všetkého išlo nadol, Atalanta, Neapol nemohli konkurovať v tejto sezóne, takže titul zaslúženie pre Inter, ešte v októbri fanúšikovia by radi Conteho najradšej vyhodili, teraz oslavujú titul, snáď sú radi, myslím si, že tá dôvera sa oplatila. Takže asi, asi toľko. Skvelý Inter v tejto sezóne. Souhlasím, naprosto, naprosto. Jako výborné, já doufám, že i tímhle si Conte už zaslouží, nebo vyslouží podporu do dalších sezón. No, určitě. Takže to nebude tak, že ho budou zase v listopadu vyhazovat. Klasicky. Klasicky. Když se mu nepovede Liga mistrů, nebo víš. Čo je dost možné, protože jsme se o tom už bavili, že kádr je úzký, potřebují posilnit. Další věc je ta, že financie nemají. That's a fact. Prostě nemají ty financie, takže sám som zvedavý, ako budú pokračovať ďalej, ale popravde myslím si, že sú najväčším favoritom aj do ďalšej sezóny. Za mňa taky, no. Za mňa taky, akoby. A hlavne je to ako skrz... Ono hrozne bude záležet, koho podepíšou, koho podepíšou, koho prodají, to bude ako hrozne ako dôležitý. Ale i tak sú najväčší favoriti, no. Súhlasím, jednoznačne tam veľmi nie je o čom. Tu sme dali sa aj poznámku, že trošku ten Juventus prebrať. Juventus reálne nemusí byť v Lige majstrov. No ako kdyby včera zase Ronaldo nedal 2 góly a zase im nezachránil prdel klasicky, tak by teďka už byli mimo Ligu mistrů. Teraz sú koľky, čtvrtý? Ne, sú tretí o skóre před, tam proste mají stejne Atalanta, Juventus, AC mají všichni 69 a pak je tam Neapol, ktorá má 67. No a kdyby ten zápas prohráli, tak mají 66, že jo? Takže by byli pátý prostě. Mm-hmm. Ale on tam Ronaldo dal se 2 góly v posledních 10 minutách, takže to otočil. Je to tak. Ale stále cez nich může i teoreticky Neapol. To Lazio má o zápas menej. Půjde na 67, 3 body, jeden zápas rozdíl. Čiže Juventus to nemusí mať v kapse. No já doufám, že ne, já si hrozně přiju, aby se Juventus nedostal do Ligy mistrů. Já teď faním úplně všem kromě Juventusu. Ale že hrozně moc nechci, aby se tam dostali. A to hlavně kvůli tomu, aby Ronaldo mohl odejít a šel někam jinam. Ať už to bude Paříž, nebo United, nebo někdo jiný, ale ten klub totálně prostě nefunguje. Ronaldo je tam prostě extrémně podceňovaný, ale brutálním způsobem prostě. Furt tam sype góly a to tam má totální jako některý fakt jako nekopy vedle sebe a on tam furt sype góly. Včera zase prostě 2. Borec prostě úplně jinde. Jako Lukaku se hypuje, má 21, Ronaldo má 27. No právě, to je přesně to, že Lukaku se tady hypuje, jo, prostě víš co, ale reálně má to v týmu, který je suverénně nejlepší v lize. A stejně má méně gólů než Roncek prostě. Je to pravda. Já si těž brutálně prajem, aby Ronaldo odišel, ale brutálně. Já hrozně moc, já ho tam nechci vidět v tom Juventusu. Ale nejhorší je to, že prostě on, ten tým ani nemá potenciál, veš, do dalších sezón něco velké. No právě, kdyby měli potenciál, tak si říš, OK, ať tam je, že, ale ten tým absolutně nemá potenciál, pokud tam nepřijdou brutální obrovský změny. Souhlasím, nula, prostě nič. To... No. A právě, a to je věc, o které jsme se bavili jako už 2 roky zpátky prostě, jenom teďka se to dostalo už úplně do toho extrémního bodu a já upřímně jsem to nečekal, proto jsem na začátku sezóny jsem říkal, že to jako vyhrajou, protože jsem si fakt jako myslel, že to vyhrajou. Skrz Ronalda prostě. Mm-hmm. A sice se mi potvrdilo to, že Ronaldo jako je tam drtí, ale nečekal jsem, že zbytek bude tak totálně vymazaný, ale že brutálně. Tam prostě jakoby třeba Dybala má prostě letos 4 góly. 4, ty vole. Bernardesky 0. Jo. To je jakoby šílený. Kulusevský má 6, OK. Potom je tam ten Kiesa, co má 12 a Morata 18, to je dobrý, ale tam prostě reálně nikdo jiný nedává góly. A ono, kdybys aspoň měl, víš, že bys měl záležníky, co dají 4, 5 a měl si jich víc, tak v pohodě.
ale ty nejvíc gólů i z obránců, víš, že ani od obránců tam nic nepřijde. Nejvíc gólů má Alexandro, 2. To je prostě jakoby, tam fakt jako je to totálně jakoby nefunkční a já si hrozně přeju, aby Ronaldo odešel a dál jim to nefungovalo. Protože hlavně, co nechci, aby Ronaldo odešel a oni vyhráli titul, ty vole, protože lidi by byli tak ujetý, že by začali říkat, že to byla chyba Ronaldo, že přišel tehdy a tak dále. Což asi i tak budou říkat, protože oni do teďka vyhrávali tituly, vlastně přišel Ronaldo a přestali vyhrávat. Jo, je to Ronaldo. Kvůli Ronaldovi nevyhrávali začne... tituly. No, totál. No. Ako povedal ten borec, ktorý hrával kedysi za Juventus, neviem jeho meno, že je to kvôli tomu, že je tam Ronaldo, že odkedy tam prišiel Ronaldo, že sú iba horší. Akože toto je taká myšlienka. Vieš, že ako keby ostatní 10 futbalisti a manažer vôbec netvorili súčasť týmu, ale prišiel Ronaldo a Juventus je horší. Ostatné veci bokom, je tam Ronaldo, kvôli nemu sú horší. Ešte povedal Borec, že aj v Lige majstrov sa im dovtedy darilo a prišiel Ronaldo a už sa im nedarí. Akože to mi príde akože už trošku, akože ako nie že trošku, mega utiahnuté za vlasy. Nehnevajte sa na mňa. Úplne mimo. Ako. Úplne mimo. Ja som rád, že sa potvrdzujú naše slova, ktoré, ty vole, 2 roky v všetkých podcastoch tvrdíme, že Juventus je v totálnej ale totálnej. A som rád, že konečne sú v tom bode, že sa im to fakt nedarí a že hlavne sa tu objavil nejaký tím, ktorý dokáže tomu Juventusu konkurovať. Pretože vieme, minulý rok proste Juventus už bol tiež takto v prdeli. Možno nie až tak, ale bol v prdeli. Ale proste ostatné týmy boli tiež v prdeli. To je prípad, ako bol, ako je toho roku proste v La Ligue. Z Realu tiež nepadneš na zadok. Aj keď sú v semifinále Ligy majstrov, možno ju aj vyhrajú. A možno vyhrajú aj Ligu. Ale proste... Tam to tiež nefunguje. Nehnevajte sa na mňa. Barcelona išla nahor, ale tiež proste... To nie je Barcelona z roku 2009, 11, 15, proste mašina. To tak nie je. Atletico to isté. Čiže tam keby bol, poviem to, Real z roku 2015 v súčasnej La Lige, tak je tam brutálne veľký rozostup. Proste totálna dominancia Realu, veľká medzera, Atleti, Barcelona. Ale tie ligy sú momentálne tak v prdeli a vidíme to, že proste vo finále Ligy majstrov môže byť City Chelsea, majú to skvelo rozbehnuté, v Európskej lige United, Arsenal, že vidno to, že tie anglické týmy sú popredu. Seriózne. Ale také môže skončiť finále Paríž-Real úplne v klidu. Samozrejme, to sa môže stať, ale tie anglické týmy tam sú a myslím si, že aj po nejakom aj po tom futbale, aký sa hrá, tak videli sme City PSG, proste PSG OK, prvý polčas dobre, veľmi dobre, ale to City je úplne niekde inde ako zvyšok sveta. Takže za mňa... Jako za mňa, ako souhlasím s tou myšlenkou, že ty kluby v Premier League šli poslední dobu fakt hodne nahoru a sú lepší než, jako než Juventus, Real, Barca a tak dále. Ale třeba v tom City to teďka bylo totálně tím, že oni si to prostě prohrál sami, ta Paříž. Ten gol, že prostě ti to projde prostředkem zdí, to je prostě bullshit. Jakože brutální. To je jako úplná šílenost. Ten první se ani nepamatuju, jak padl ani teďka. O, počkej. To byl snad z rohu, ne, Rodri? Z rohu? Ty vole, to těžně pamatám. Se nejsem jistý. Ne, ne, to nebylo z rohu. Počkej, já se dopojím. Ten druhý vím, že byl z přímáku Mahrez. To dával Mahrez. A první nedával Kevin? Či už já už jsem těž podíval. Já myslím, že to dával Rodri, ale nejsem si jistý. Počkej, já se podívám. Že Rodri? Ne, sorry, Kevin dával. Kevin. Ale jak ho tam dal? Já už si nepamětám, jak ho tam dal. To taky vůbec nevím. Ty vole, jak ho tam pustil? No je to jedno, jak ho tam pustil. Každopádně City má výbornou pozici. Mbappé s Neymarom si neškrtli. Hlavně Mbappé, jako úplně vygumovaný. Totálně, jako klobuk dole před obranou City, no. Souhlasím. No. A čo by som tak ešte doplnil, tak o City, ak postúpia, respektíve aj keď vypadnú, tak máme naplánovaný tento týždeň podcast. Čiže... Jo, kámo, už vím, co padlo De Bruyneho gól. To ani nebola strela, to bol center, ty vole. Aha, jasné, čo áno, prepadol cez obranu, na vás to púšťal. No úplne, a práve takovýhle 2 góly, že to je proste klasický City, ktorý zase tam bylo jalový, akoby sorry, ale Liga mistrů. A prostě, ale tentokrát jim tam padly 2 úplně random góly a ještě díky nim to možná vyhrajou, je poser. Já radšej to vyhraje prostě kdokoliv kromě City, já fakt faním komukoliv kromě City. A důvod? Ne, prostě... Jako nie, že by já jsem fanil City, ale... Nechci, aby to vyhrál Guardiola, kámo. Vůbec, jako.
On prostě vždycky v lize mistrů dělá hovna. A teďka to vyhraje úplně tím způsobem, že bude mít štěstí. Vůbec ne, ty vole. Jako za mě jsi ty nejlepší prostě, tým v té top 4. Jako jo, ale jako mně se prostě líbí, že si s Guardioli můžeme dělat prdel, dokud to nevyhraje. Když to vyhraje, tak jsme v prdeli, vole. Takže nesmí to vyhrát prostě. Sami uvidíme. Já chci, aby přišli... Ako? No? Ako? No, říkám, víš, přijdem do finále a to je jedno, jestli tam bude Real nebo Chelsea. Kámo, 1-0. Real nebo Chelsea vyhraje. 1-0. To říkám. A víš, a z rohu. Góla dá buď Ramos nebo Rudiger. Jeden z nich, kámo. A 1-0 ti říkám, finále. Jako já fandím Realu, ale za mě asi ty postupy cez PSG. No, kámo, tohle bylo totálně random. Já jsem zvědavý, co se stane. Já doufám, že ta odveta bude od Paříže jako lepší. Mm-hmm. Ale furt jako neodepisuju. Furt jim jako věřím, že prostě mají na to City, protože oni zase nejsou schopní prostě dát gól a oni hrajou dobře. Ale nejsou schopní jakoby dát gól. Tyhle dva góly byly fakt jako totálně jako randomy. No. Ako kdo tvrdí, že takže City nepotřebuje útočníka, tak podle mě... Nehovorí pravdu. Jako kámo, City s útočníkem by dali Paříži bůra. Souhlasím. To jako ten tým by byl totálně nezastavitelný s útočníkem. Takhle funkční tým s útočníkem, nehratelný. Souhlasím. Jakože to je za mě Barcelona v roce 2009. Mm-hmm. Asi jo. 2009, 2010 vyhrál už Inter, no. 2009 nebo 2011 prostě. To je za mě to je a vlastně to je taky ale právě, ale zase. Právě to může být taká škoda, budeme se o tom bavit s Liemom a s Danom toho týždňa, že vlastně si představ, že situáciu, že skutočně City vyhrá s tou falošnou deviatkou, s tým Bernardom na hrote, alebo s hocikým iným, alebo s Kevinom, je to jedno, Ligu majstrov. No. A on ak povie, že nechce útočníka a nebude tam dávať Jesusa, Dilepa, hocikoho iného, ja neviem, či tomu City budem až tak veriť. Tam proste... V čem? No, v ďalšej sezóne. Pretože v tejto to síce urvú. Možno urvú tri trofeje. Ligový pohár už majú, ligu majú, ligu majstrov, možno urvú treble. Akože také malé treble, bez FA Cupu, ale urvú tri trofeje. Ale reálne... Za mňa to je veľký treble proste. V momente, kdy tam je liga a liga mistrů, tak je to za mňa veľký treble. A je jedno, jaký to je pohár. Ne, kámo, FA Cup je... Treble je proste iba s FA Cupom. Ligový pohár je... A OK, jako já FA Cup moc neřeším. Povedzme double. Získajú akože veľké double. OK, double, yes. Ale okay. Budeš veriť tomuto týmu, že toto je to City, ktoré opäť má útočiť na nejaké tie veľké veci? Bez útočníka? Ja tomu neverím. Kámo, ja im ani neverím, že vyhrajú to finále. Ani sa tam nedostanú, vidíš. Nechcem hovoriť... No možná dostanou, OK, ale proste nevyhrajú to. Nemôžou. Nesmí. Lebo ja keď si spomeniem na zápas City Tottenham ligový pohár, City totálna dominancia, totálne prejeli celé Spurs. Spurs úplne jalové, dali jeden gól, aj to dal Laporte. Proste najlepší strelec v lige City je Gundogan. A šílený. S 12. Sterling 9, Mahrez 9, Jesus 8, Foden 7. Oni si to pekne rozdelia, ale proste potrebuješ strelca. To nejde podľa mňa takto v ďalšej sezóne vyhrať. No jasný, no. Jako takhle, teďka koukám na čísla, úplne celkový, a nejlepší střelec Gundogan 16, potom Foden 14, má stejne ako Sterling, oba dva po 14, pak má 13 Jesus, 12 Mahrez, 9 Kevin, 5 Bernardo, 4 Aguero. Mhm. Akože tí hráči, to je to, že tí hráči majú tak brutálnu kvalitu, že dokážu dávať tie góly, si to nejako podeliť. Ale predstav si tam toho Aguera z roku 2000, ja neviem, 17, 18. Jo, ten by tam měl 40 gólů, ty vole. Úplne si ty niekde inde. Za takovouhle zálohou. Úplne niekde inde. Akože seriózne. Uh-huh. Možno by Gundo mal o 4 góly menej, možno by niekto mal o 3 menej, podobne, ale to si ty by bolo nezastaviteľné. A ten tým by bol určite lepší. No? Určite. Čiže... Ak chlapci budú tvrdiť, že City nekúpi útočníka, respektíve, že im ho netreba, ja toho názoru nie som. Jo, ale myslím si, že ho nekoupí, no. Vážne? Myslím si, že ne. V momente, kdy vyhrá ligu a dostal sa také daleko v lize mistrů, tak on bude zase zatvrdlej s tým, že bude chtít všem ukázať, že to je s falešnou devítkou klasika Guardiola. Práve presne proto nechce, aby vyhrál. Jenom kvôli tomuhle. No, je to dosť možné. Pobavíme sa o tom viacej s chlapcami z Manchesteru City. No.
Doufám, že se budeme bavit, až budeme nahrávat ten podcast, takže ten podcast bude se semifinalistou Ligy mistrů. V tom případě jsem jim povedal, že ak vypadnu, tak zavolám všetkých troch, ale že keď vyhrajú, tak iba dvoch. Jest dobrá taktika. Taká bola taktika, no. Nemôže byť v prevahe ešte ty vole, že by postupili do finále. Špiny jedné. Jako jestli postupí do finále, tak tam aj nejdu na ten podcast. Poď Sláviu. Dobrý. Slávie získala definitivně třetí titul po sobě. Po dnešní remíze Sparty 2-2 v Liberci už mají červeno-bílí jistotu, že do konce sezóny nepřijdou o první místo v tabulce. Sparta byla jediným týmem, který ještě letos mohl Slávii teoreticky připravit o titul. Letenští na pražského rivala před dnešním programem ztráceli 17 bodů a měli k dobru domácí utkání z Plzní. Po remíze v Liberci však už slávisty přestihnout nemohou, i kdyby lídr tabulky všech pět zbylých ligových zápasů prohrál. Slávie získala tři ligové tituly za sebou poprvé v samostatné historii. Hattrick se naposledy povedl Spartě, která nejvyšší soutěž v letech 1997 až 2001 vyhrála hned pětkrát. Od rozdělení federace červeno-bílí ovládli ligu po sedmé a jsou v tomto ohledu druhým nejúspěšnějším týmem po Spartě. Třetí je s pěti ligovými tituly Plzeň. V součtu s Československem má Slávie na kontě 21 mistrovských primátů. Slávisté mají šanci, že celou ligovou sezónu odehrají bez prohry, což se naposledy povedlo Spartě v sezóně 2009-10. Červenobílí v nejvyšší soutěži bodovali už 41 utkání po sobě a překonali historický rekord v neporazitelnosti. Slávie si díky titulu zahraje mistrovskou část kvalifikace Ligy mistrů. Vršovičtí mají jistotu, že ve všech předkolech budou mezi nasazenými týmy a vyhnou se papírově těžším soupeřům. Takže gratulace do Slávie. Suverénně nejlepší český tým, tam není o čem. Slávie je totálně jinde. Je to podobně jako v Itálii, Inter je jinde. Tak asi podobný přirovnání. V Čechách Slávie bezkonkurenčně. Jako už za mě jako několik let. I ty výsledky, které a výkony, který předvádí na evropské scéně, nedá se to vůbec ani, jako, ani z části přirovnat k ní, ke komukoliv jinému. Vůbec. Je tam teda Slávy někdo, koho by mohl mít záujem nějaký evropský tým? Taky ten velký? Já si pamätám, jakože stoper Zima. Dobré hovorím? No jo, ale jako je dobrý. Ale jako co se bavíš velký tým, co znamená velký tým? Tak já nevím, tým? Tak jako šel Souček a Coufal do Premier League. Ok, tak to jo. To si dovedu představit. Že nemusí to být vysloveně, že United a tieto, jakože City, no, jasne, a tak, ale jasne, no. Fakt do takého jakože velkého týmu v Anglicku, v Serie A, dajme tomu úroveň AS Rím. Jo. Hele jo, toho Zimu si určitě dovedu představit, prostě je to mladý obránce, jediný co tak to, jako má problémy trochu s rychlostí, ale Maguire stál 80 mega, taky není úplný závodník, takže proč ne? Mm-hmm. Potom je tam Sima, který dlouhodobě je prostě zajímavý prospekt, navíc extrémně taky mladý. Tomu Zimově myslím taky nějak 20 totiž. Mm-hmm. Potom je tam Provod, ten už je starší, tomu je myslím 24 nebo 25. Počkej, já se schválně podívám. A ten Sima dává stále góly, protože já jsem byl taky, že jeden čas byl brutální hype okolo něho a jo, teraz už, ne, že by som já Sláviu nějako sledoval, ale ten hype okolo toho Simu se dostal aj ku mně a teraz se ku mně nič nedostává posledné týždně, ale tak možno si už na to lidi iba zvykli. Ne, on už jako nemá takový čísla, jaký měl, že jo. Nebo on měl prostě jednu dobu, že počkej, já se podívám na poslední čísla, ale já mám pocit, hele, nevím jak v lize, protože já v lize nekoukám. Zraněný já pozerám. Jo. Ale on hlavně v poslední, jako v těch evropských pohárech už nedával ty goly, on nedával v té skupinové fázi, že jo. Mm-hmm. Pozerám, že aj zranený a v Európskej lige 11 zápasov 4 góly. No, pozerám. Proti Leicestru dal ten jeden gól, ale hlavne tam proti Nizmal gól, ty z Izraelu mal gól, Leverkusen nemal, Leicester nemal, potom proti Leicestru mal, Rangers nedal, Arsenal nedal. No.
A proti Arsenálu už bol iba na lavičke dokonca druhý zápas. A to asi kvôli tomu zranení. Neviem. Je to možný, no. Ale každopádně i v lize posledních 5 zápasů, co hrál, tak nemá gól ani asistenci. Ale on je určitě, to je jedno, on je prostě určitě jako obrovský jako prospekt. Mm-hmm. Pořád prostě má za tuhle sezónu 15 gólů a je mu Borcovi, kolik mu je mu... Jo, dokonce 19. Ale teďka bude mít narosky 17. Jo, takže 20 sezóny. Do nové sezóny. Jo, 20 do nové sezóny, ale to je stejně Brutus, jakoby. Mm-hmm. Protože on je fyzicky na tom úplně skvěle. Takže jakoby on je určitě velký prospekt. Já bych nezapomínal potom ani, jsem ho zmiňoval, toho Provoda, který je sice starší, já myslím, že Provodovi je 24 nebo 25, je to ročník 96, to znamená, že no, 24 no. By mu, jo, 24. Hele, a ten mě osobně hrozně moc jako zaujal. On nemá nějaký úplně velký hype, nebo nezachytil jsem, že by dostával nějaký obrovský hype, ale jako on se mi fakt několikrát v těch zápasech Evropské ligy se mi hrozně líbil. Jakým způsobem pracuje s míčem, jakým způsobem pracuje s prostorem, jak je silný v osobních soubojích, tak to je prostě hráč do Premier League úplně jak dělaný. Střední záložník, víš? Mm-hmm. Taký box to box prostě. Box to box střední záložník. Ale pozorám, že on má, jako na transfermarketě má krídlo a že hrává na krídle někdy. Ne, je to střední záložník, určitě nehraje na křídle. Možná hrál někdy předtím, ale ty zápasy v Evropské lize 100% hrál uprostřed zálohy. Mm-hmm. Takže... Čo je možno pre tých jako... Čechov, takých tých zoslávy je zaujímavé, že Provod, ako som si už stihol pozrieť, že aj reprezentuje, čiže Euro bude príležitosť pre nich možno nejako sa ukáza pre tú verejnosťou. Aj keď si myslím, že skauti už chodia na Slaviu pravidelne, ale... Právě, ak by náhodou právě, vyleteli ešte na Eure nebodaj nejako, tak to by už bolo akože tutovka. Jo. No, tak a to sú asi ako největší jména, který mají zároveň i potenciál jako jít dál, víš, že máš tam samozřejmě další jako zajímavý hráče. Pro mě osobně, kdo je pro mě extrémně zajímavý, tak je ten Bach, ten pravý obránce, o kterém jsem ti už říkal. Mm-hmm, ano, to mi je známé. A ten je ve Slavii teprve od ledna. Jo. Ale za mě jako je úplně brutální. A ten je z Dánska teda. Mm-hmm. Ale za mě jako je fakt výborný. A to si myslím, že je asi tak všechno. Protože je tam potom, je tam Stanču, ale tomu už je taky nějakých 26-27. Je tam Olajenka, který mu, no Stančovi je 28, Olajenkovi je taky 26. To neznamená, že nemôžu byť akože zaujímavé pre nejaké týmy, ale... Jo, ale neudiali na mne takový dojem, ani Stanču, ani Olenka na mne neudiali takový dojem, ako třeba ten Provod. Mm-hmm. A nebo potom u toho Zimy a Simy, tak u nich hraje veľkou roli ten věk. Proste víš co, Sima je 2-1 a Zima je dokonce 2000, ten je ešte o rok mladší, tomu je teďka 18, tyhle. No ne, sorry, o rok starší, sorry. Tomu je teďka 20 prostě, no. Andársky máš v listopadu. Takže prostě oba dva mají 20 let a jsou fakt jakoby hodně jako zajímavý, no. Mm. Takže já osobně bych dal tyhle tři. Sima, Provod a Zima. Pro mě jako ze Slávie. Ale taky nekoukám Slávie v české lize. Takže ono je možný, že v české lize třeba ten Provod ani nehraje dobře. To já nevím. Já jsem prostě to vidím jenom z té evropské ligy. A je pravda, že já jako upřednostňuji střední záložníky víc než jako jiný posty. Že prostě střední záložníky mám vždycky nejvíc nakoukaný a většinou jsou právě střední záložníci ty posty, které mě nejvíc baví, nejvíce sledují, nejvíc mě zajímají. No. Mm-hmm. Takže možná k němu tíhnu i proto víc. A třeba Stanču je mega výborný na míči, ale prostě chybí mu ten work rate. Když se v tom fakt mega zlepšil, tak prostě ten work rate jakoby tam chybí a nedovedu si ho představit v Premier League Stanča prostě. Já si dovedu představit, že Stančo půjde nějaký slabší ligy a bude tam totální hvězda, totální král. Ale u Provoda si dovedu představit, že půjde do West Hamu a bude tam hrát v základu. Víš, nebo půjde do Leicesteru a pokud by třeba odešel Tielemans, tak bude hrát základu. OK. Víš, jako, je to samozřejmě trošku jako jiný typ, protože Tielemans je víc fotbalový, Provod je víc fyzický. Mm-hmm. Takže byl by to jako rozdíl, jo? Není to prostě jako typ Tielemanse, jako technik. Chápem. Prostě.
ale on je hodně podobný jako Tomášovi Součkovi, jenom s tím, že je ofenzivnější teda provod. A za mě lepší na míči. Že asi je futbalovější. Jo, za mě lepší na míči, ale zase Souček je o dost lepší dozadu. No. Mm-hmm. Uvidíme, jako to znamená. A taky je velký, no, takže jako... Tiež je velký. Uvidíme. Je taky vysoký právě, takže Meteor právě 79, v těch osobních soubojích silnej, no. Mm. Uvidíme, to myslím si, že ty anglické týmy po tom, čo vystraja Souček, ale aj Coufal vo West Ham, na toho sa často možno zabúda, pretože nedáva góly, ale reálne patrí Coufal možno k top 5 pravým bekom v tejto sezóne v Premier League. A to je za mňa, je to tak. To je za mňa pri tej nabitej konkurencii, len keď si vezme, koľko tam je tých Angličanov a keď si vezme, že máme tam ešte nejakých ďalších iných bekov, tak je to za mňa akože totálny král. Napriek tomu veku... Solas. Na to z akej ligy išiel, nič proti Českej lige, ale rozumieme sa, ako to myslím, tak akože totálny král, totálny král. Jo, jo, je to ako úplný masakr. A ja si ako fakt myslím, že tým, ktorý bude hrať biehavý fotbal a vzal by toho provoda, tak by to mohla byť hodne zajímavá varianta. Mm. Že fakt věřím tomu, že by tam byl fakt dobrý. Záleží samozrejme, jak to ustojí psychicky a tyhle no, veci, to je vždycky proste hlava je základ. Ale v momentě, kdy by to dal jako psychicky, tak věřím, že on může být jako, jak říkají Angličani, prostě další velký kluk. No, tak rozprávají Angličani, hej? Je to tak. Takzvaný bargain. No. Buď, nebo jako, jak říkají, next big thing. OK. Mourinho po vyhodení z Tottenhamu. Mám viac času na to, aby som sa venoval svojim domácim úlohám. Jose Mourinho nepredpokladá, že by sa v budúcej sezóne vrátil na lavičku. 58-ročný Portugálčan si po nedávnom vyhodení z Tottenhamu chce oddychnúť a počkať si na tú pravú ponuku. Povedal to v rozhovore pre britský denník The Times. Nemám žiadne plány, budem pokračovať v normálnom živote, cítim sa svieži a pokojný, mám prázdniny a viac času na to, aby som sa venoval svojim domácim úlohám a analýzam. Povedal Mourinho, ktorý bude v lete počas majstrovstie Európy pôsobiť ako expert britskej rozhlasovej stanice Talksport. Mourinho pred dvoma týždňami skončil kvôli zlým výsledkom po 17 mesiacoch na lavičke Tottenhamu. V sezóne s mužstvom nazbíral 10 porážok, čo sa mu nikdy predtým nestalo. Rovnako tak doteraz neopúšťal žiadny klub bez získanej trofeje. Naopak Porto a Inter Milano dovedol k triumfu v Lige majstrov, z Manchester United slávil víťazstvo v Európskej lige a spolu s pôsobeniami v Chelsea a Real Madrid má na konte 8 ligových titulov. Čiže vieme, že Mourinho skončil, bavili sme sa o tom počas minulého týždňa. Popravde aj tak nevidím klub, ktorý by ho reálne jednak zaplatil a kde by mal nejakú šancu ísť. Teoreticky Juventus, ak by vyhodili Pirla, čo je veľmi reálne, že Pirla vyhodia. A nemají na nej peníze na Mourinho, takže to je out. Myslíš? Za mňa. Som o tom přesvedčený. Nemají na nej prachy, zvlášť, když sa nedostanú do Ligy mistrů. Otázka, že aj Juventus musí, či aj Mourinho sám o sebe musí ísť s platom dole. Podobne ako kedysi Ancelotti a podobne. Asi jako bude muset, ale za mě teďka v létě fakt nepůjde. On Mourinho je chytrej. On nebude se do té práce hrnout, protože mu teďka půjdou peníze ze smlouvy s Tottenhamu. To možno ano, ale zase když se na to pozrieš aj s takou vyhliadkou do budoucna, tak aha. Anglická liga je, dá se podat, zatvorená. Aha. Inter pod Contem aktuálně tiež. Tie týmy jako Lazio tam asi nič. Španielská liga zatvorená. Hmm. Takže reálne... Ale takhle, hele, ja vím, ako kam míříš, ale kdyby Mourinho teďka niekam šel, tak zbytečne na sebe udiaľa další tlak po tom, co sa mu hrozne dlouho nedařilo. On si potrebuje vyčistiť hlavu, potrebuje, aby sa trochu zapomnilo na to, že sa mu nedařilo a on potom zase bude môcť vytáhnúť i svoje počty s trofejema. Ako on ich vyťahuje už aj teraz na Instagrame, neviem, či si to akože videl. Jo, ja sledujem. Že teraz pravidelne, každý deň, že 3. maj, taká trofej. Vieš, tak pravidelne teraz tam dáva také tie spomienkové fotky. No, on to ďa skvelé. No a v tomto smere, ja som k tomu smeroval, že vlastne keď si uvedomíš, že všetky týmy má skoro zatvorené, dá sa povedať. A že Juventus je jeden z tých mála tímov, kde by ešte Mourinho mohol ísť a prišla tá ponuka, tak taká ponuka nemusí prísť potom ďalšie 2-3 roky. Ja viem, ale ja si myslím, že on si počká na Inter. Môj odhad.
Že Conte nějako odíde. Jo, yes, já si myslím, že Mourinho klidně rok, možná i dva, bude bez práce. OK. Si myslím já. A že on čeká jenom na jednu věc a to je jako vyhazov Conteho. Mm-hmm. A nebo skončení Conteho a že on bude chtít do Interu, protože on když teďka půjde do toho Juventusu, tak prakticky nemůže získat, protože v Juventusu okamžitě po něm budou chtít titul, jenže s tím týmem je to nereálný. To je. Zvlášť bez Ronalda. Bez Ronalda je to úplně nereálný. Ale oni mu okamžitě budou chtít titul a pokud ho neudělá, tak bude zase mít neúspěch. Ale když půjde za Conteho do vlastně hotového týmu, tak to pro něj bude jako lepší, podle mě. Mm-hmm. Typologicky by tam mohl mít celkom zajímavých hráčů ten Mourinho v tom Interu. Právě, no. Dávalo by to aj zmysel. Mal by tam Lukaku a mal by tam tých ostatných hráčov, Barelu, Gagliardiniho, Vidala, zobral by si Sisoka a bolo by to OK. Vidala Sisoka, 38. Takže uvidíme, ako pán Mourinho, kde nakoniec skončí. Možno pôjde do Portugalska, človek nikdy nevie. A nebo možná veme portugalskou repre, že jo? No práve, tak som to myslel, že do Portugalska. Santos vyhrá a skončí jako král. A myslíš, že by nebol namosaný, keby vyhrál na tie majstrovstvá sveta? Je to už iba, vieš, o rok od Eura. Že ešte už ten rok... Jo, rok asi to je pravda, vieš... sorry, jo, ja som zapomnil, že sa hraje Európa, ne svet, tak to 100% vydrží do sveta. No práve, ale keby to bolo Euro 2020, tak povie si 2 roky, už je veľká doba možno, že povie OK, jo. Ale už keď potiahneš to Euro 21, uhráš tam výsledok, tak neísť na MS 2022 je bullshit. No to 100% zůstane, to sorry, já jsem právě... Já si myslel, tiež myslím, že to by bylo velmi jakože... A samozřejmě, když ho nevyhodí. Ale spíš potom, víš? Ale spíš potom, jakoby. Potom je to jakože reálné. Respektive, keby ho vyhodili Santosa po Eure, že by tam nějak totálně vyhorel. No, tak jako on si jde pro zlato, takže to je v pohodě, no, ale... Určitě. Teďka udělají double. Takzvaný. Tak ale nevyhorel na majstrova světa 2018? Kdo? No Santos. To tam nebyl ještě, vole. Jak tam nebyl? Tam byl někdo jiný, ne? Santos. Veď vyhrál majstrovstvo Evropy. Sorry, kurva. Yes, sorry. Veď Portugalci neboli ani... No v semifinále neboli. Ne, oni já myslím, že vypadli ve čtvrtfinále na penalty nebo něco takového. Nejsem si jistý teďka, ty vole. Vieš, lebo už keby mal aj tam nejakú prúser výkon, tak oni by ho teoreticky mohli vyhodiť po majstrovstvách Európy. Už to hledám. Kámo, len čo oni nevypadli už v 8 finále. No už? Kámo, vypadli. Round of 16 proti Uruguayu. Ale... Real deal? Počkej. Francúzsko, Argentína. Daj si iba Wikipédiu. World Cup 2018, Wikipédia. To je záruka. Tady mám Group B, ale ja potrebuji dál. Ty vole, počkej. A rok... Kde to je? 2018. A jo, ty vole. Aha. Takže otázka, či mu po týchto zbabraných, akože, ja viem, že tam majú, vyhrali tam nejakú Ligu národov, ale to nikoho nezaujíma, ale... No to nikoho nezaujíma. Ale že vyhrali vlastne, majstrovstvá sveta do kafra, dá sa povedať, to nie je úspech vypadnúť z Uruguayom. No to vôbec, to je veľmi špatný, no, ale zase ten, na jeho obranu ten tým fakt nebol dobrý tehdy, tam každému bolo 35. Čítam jená. Rui Patricio, Pepe, Guerreiro, Fonte, Ricardo, Joao Mario, Bernardo Silva, William... Adrien Silva, Cristiano Ronaldo a Gonzalo Guedes. No, to je prostě úplně v kýši. Ale když si to srovnáš s tím současným týmem, tak ten je fakt našlapaný. No jako. Právě. Já reálně za mě si jdou pro výhru. No právě, je našlapaný. Ale kdyby neuspěl, nemají důvod ho podržet na té mistrovství světa. No to určitě ho nepodrží. Lep, to 100% to by bylo prostě, že... V momentě, kdy neuspěje, tak končí. Já si těž myslím. Ale za mě si jde pro double. Vyhraje teďka Euro a pak svět. A pak skončí jak král. Kámo, určitě ne. Nehněvaj se na mě, určitě nevyhrá Euro. Proč ne? Já neverím tomu. Za mě ten tým, jakože je skvělý, ale neprekoná ostatné týmy. A který tým je lepší než ten portugalský? Francouzi. OK, to beru.
A i tak to jako není úplně tak jako suverénní. Jakoby Francouzi mají, ale víš, ty hlavní francouzský hvězdy, Griezmann. Griezmann má dobrý rok 21, pozor na to. Prosím? Že Griezmann má dobrý rok 21, že pozor na to. Já vím, já jakože má ho dobrý, ale furt to není výborný. Má ho jenom dobrý. Je spíš jako my teďka chválíme to, že není úplně v píči. Jakože má tam 13 gólů, jakože OK, to není špatný za půl roku, ale není to úplně, že by si se z toho posadil na prdel. Ako na prdel nie, ale keď si vezmeme, neviem, keď si to premietne potom do francúzskej repre, že bude pri forme, tak, že bude dávať tie góly, tak to môže byť rozhodujúce. Keby to bol Griezmann spred pol roka späť, dajme tomu z decembra, no. Tak poviem OK, ani ho nespomeniem, ale ako no, jasný, už dáva góly okay. Ačka, tak už môžeme povedať, že OK, Griezmann tam nebude taký prúser, no. OK, dobrý, tak jako Griezmann tam je, OK, tak máš tam Griezyho, ale potom co ty hráči jako Dembele, Fekir, ty už prostě nejsou, že jo, ona ta francouzská jako šla jako dost dolů. Máš tam Pogbu s Kantem, to jsou prostě jistoty, máš tam Griezmana a v útoku je Giroud, jo, který mu je kolik, 34 nebo kolik no. A poslední dva roky jo, skoro nehraje, když hraje, tak dá si se skoro vždycky gola, ale prostě hraje hrozně málo, krajní beky tam nemá žádný. A máš teda asi 15 stoperů, ze kterých si můžeš vybírat, jo, to je dobrý, no. A v bráně máš Jorise, který taky není úplně jako 100%. Jako na návohra Dine a Ferland Mendy, to je za mě úplně v čile. OK. Akceptovatelný, no. Určitě ano. Ale ta krídla teraz, tak rozmýšlám, může být problém, ty vole. No, tak tam byl Martial, Fekir, Matuidi tam hrál. Je tam Mbappé, na který jsme kurva zapomněli. Tak Mbappé bude na krídle práve, to je akože vyriešené. Otázka, kto bude to no druhé krídlo, ty vole, Dembele, Lemar teoreticky. No a ten taký vole nehraje vôbec, jo, nebo když, tak to je hrozný. A kto tam ešte je? No ako není tam akože, ja sa na transfer. Není tam asi nikto, ako ten Lemar, myslím, že ak sa teraz nemýlim, tak Lemar má podarenú sezónu. Otázka, čo je podarená sezóna v Atletiku Madrid, no. Či to splňa nejaké... Lemar měla poraženou sezónu, že má 1 gól a 4 asistence, ty vole. 53 zápasov. To má Willian lepší čísla, ty vole. Čísla nemá dobré. No niekto mi ho chválil posledné zápasy, tak možno preto to mám tak zafixované, ale... To je možná tím, že dal asistence. Asi áno. Nemajú to, ale musia tam mať niekoho pre Boha, tí Francúzi. Lebo keď to teraz takto rozprávame, tak to môže byť prúser pre tú francúzsku repre. Ako dosť veľký prúser. No jasne. Ty vole, takže by boli nakoniec tí Portugálci favorit číslo 1? Magí, Bruno, Ronaldo. Kamo Coman. OK, to je v pohode. OK, ten má teďka jako formu, takže to je v pohode, no. OK, Coman, no. Čiže Coman, Griezy, Mbappé a na hrote Giroud, povedzme. Ty pičo, OK. Jako to je hodně silný, no. Jako je to taky brutálně silný. A vieme, že sa proste na Eure akože málo rotuje. Povedzme si úprimne. Tam tí hráči, keď máš väčšinou základnú 11, tak pár zmien urobíš, ale väčšinou proste fakt hrajú tí, čo hrajú. Jo, souhlas, no. A z hlavy ešte pozerám, že teoreticky na hrot Ben Yedder 20 gólov skoro v tejto sezóne v Ligue 1. On ho neveme, kámo, zase. On ho neveme. On tam veme, ako Ben Yedder není ten typ, ktorý ho on chce. Pozerám si teraz, má tu 12 zápasov Ben Yedder za Francúzsko, ale že kedy ich odohral? No, kámo, minule bol na lavičke, potom hral a bol na lavičke. Čiže minimálne s ním asi ráta. A pozerám si, to tam ešte bol. Bol tam Lemar, Rabiot, ty vole, Dombele, kámo, Giroud Ben Yedder, proste, to sú útočníci. Mbappé, Griezmann, ak ich berieme ako útočníkov. Takže Ben Yedder z lavičky, Dembele z lavičky, no nemuselo by to byť až tak zlé. Neko tak zlý to nebude určite, ako sú za mne první lomeno druhý favoriti. Podle mě to s Portugalskem bude dost vyrovnaný, protože ten portugalský tým je taky brutálně jako nabitý. Když jsme viděli tu jejich poslední sestavu, co hráli teďka, no. To je extrémní síla, plus furt mají tam Ronalda, že jo? Jako Bruno Ronaldo, Adrian Silva, João Félix, Bernardo Silva, hovoríme to skoro v každém rozkecáno, ale to je prostě hukot. To je úplná jako šílenost, že jo? Totálna.
Plus teďka vedle Pepeho vyrostl Diaz v City, takže mají i výborného stopera. Jako. A Guerrero na levom bekovi jakože real deal? Yes, zlepšil se od toho. Ja pozeral som čísla minule, lebo som robil video o ľavých bekoch, pozeral som si Guerrera. No. Ako ja som nerozumel. Akože seriózne, to je v prdeli, čo on vystrája na tom ľavom bekovi. Aha. Ako vieme, že defenzívne ty vole Guerrero, Cancelo, OK. Ale on má reálne... Ale Cancelo je kámo neporovnatelný lepší směrem dozadu. Neporovnatelný za mě. Jako. On má 5 plus 9, Guerrero, v tomto roku. No, ale Cancelo jako je mnohem lepší dozadu, jako to oproti Guerrero. Ale na druhé straně, aspoň tam už celý rok hráva na tom backovi Guerrero, vieš? Že ta zmena prostě už přišla a určitě aj on sa, nesledujem Dortmund pravidelně, ale Borec, keď hráva akože reálne pravidelne teraz toho ľavého beka, tak si myslím, že aj šiel pozične aj celkovo nahor na tom bekovi. Aspoň bude mať také očakávanie od neho. No jasne, jasne, určite. Pretože on niekedy hral toho ľavého beka, ale reálne hral stále v Dortmunde ešte akože krídelníka. Yes. Alebo strieke zálohy, alebo hoď kde ho dali, ty vole. Aha. Takže teraz celú sezónu má na ľavom bekovi, tak myslím si, že by mu to mohlo prospieť a mohlo by to prospieť aj tomu Portugalsku, no. Souhlas, no. Chceš sa vsadiť, kto vyhrá majstrovstvá Európy? Jako můžem se vsadit na to, jako já si nevsadím, že vyhraju Portugalci a nikdo jiný, ale jestli typuješ ty Francii a já Portugalsko, tak do toho jdu. Ok, ještě jsem si pozrel ještě jednu krajinu. Ok, tak oni... Ale nedám to, že Portugalsko nebo nikdo, to je píče. No tak to je jasné, že to je blbost. To si treba vybrat jednu. Kámo, Anglicko, Jesse Lingardom. Ty píčo, Jesse a ty vole. Tak tak dáme dvě země každej. Ty vole, tak teraz ja by som tých Angličanov možno drbol, no, ale tak... Ty vole, ja s Lingardem, ako, ja som vždycky za Lingarda, ako. Pokud nominujú Lingarda, tak dávam Anglii. Kámo, Lingard to tam, no, nevystřelí, ale protože ve finále prohrou s Portugalcem, ale Lingard, hráč turné, uvidíš. Čiže ty dávaš, dobre, ja ti nechám Anglicko, ja tiež akože nejako verím Angličanom, aj keď tiež tam majú nejaké pochybnosti. Ja to napíšu. Čiže Portugalsko a Anglicko za teba, za mňa Francúzi a ty vole ten druhý tým, koho tam drbneme, aby som mal nejakú šancu, akože ty vole Španieli, to je hukot slabota. Ako Španieli sú prúser, nehnevajte sa na mňa, oni to nevyhrajú. Ty vole. Ten bych vôbec neveril. No akože absolútne. Ty vole, Holandiania. No, určite Holandiania nie. Taliani. Jako největší favoriti sú určite Portugalsko-Francie. No, ale tretí sú asi tí Angličania, kámo. Je, asi, jako takhle. Herní, jo, akorát tým zase nikto nevieží. No, samozrejme. Kámo, Taliani, akože nehnevajke sa na mňa, ale krídelní, akože ofenzívna trojica, El Sharavi, Immobile, Bernardesky, ako imám veriť. A proč bys tam měl Bernardeskyho, když tam máš Kiesu, ktorý sype góly furt. A Immobile taky. Ako to je pravda, pozriem poslednú zostavu, akože hrali. Aha. Ale okej, máš tu Insigneho, ktorý má brutálnu formu, Kiesa, okej. No, jako Insigne, Kiesa, Immobile, podľa mňa, ako super. No, to znie už lepšie a ešte si chcem pozrieť Nemcov. Veríš Nemcom? Kámo. Gundo, Gorecka a tento, Kimmich v zálohe. No jo, to je hezký. Ešte Kroos k tomu? Á, Antonín, ne, Kroos bude sediať, Gundo ho posadí. Ako pravého beka nemajú, ale zase to má nejaký, vieš, každý tým má nejakú slabinu. Portugalsko má stopera jedného slabšieho PP-ho, ktorý je pomalšieho. Jaký tvoooo, tak ty drzou nejeden. Tak to je akože, je to fakt? Vieš? Pepe rozhodne není slabina. Stopera majú dobrý Nemci. Jestli je niekto slabina v Portugalsku, tak je to golman, ale určite ne Pepe, ty vole. To je král úplne. No, ve. Ti poviem, keď okolo neho Mbappé bude akože bežať, vieš, že ti to není. No, ti poviem, až mu tam dá rameno Mbappému. Ty vole, ako ten útok Nemecka bude akože riadný prúser. Tam bude hrať Havertz, podľa mňa, on teďka dáva góly v týčel. Havertz, Gnabry, Sané, ty vole, akože to je riadne bez formy.
Bez formy. Jako menově je to brutus. No menově je to brutální tým. Keď sa pozrie ten tým celkovo, tak je to akože hukot. Ale ty vole, forma, Sané, Gnabry, Havertz, Miller ani nebude tam opäť. Miller, ty vole, chudák. Werner, ty vole, ty krávo. Není to Lingard, co ti budu povídat. Ok, ja neviem, koho je tam. Ja dám Talianov. Jako za mě taky, no. Buď oni, a nebo Belgie ještě jako by byl můj asi černý kůň. Já bych šel asi do Belgie, no, další. A jako. Víš, koho Belgie? Zase tam bude iba Kevin a Lukaku, který opět vyhorí proti velkým týmům. No. Kto jiný, víš, kto jiný, keď si pozrieš tu ofenzívu, no. Ofenzívu Belgická. Hazard, jako Trossard, jo, Chadli, Doku, ten mladý talent iba, Selemakers, Januzaj, Lukaku, Mertens, Baču aj Benteke. To je v píči, no, tak tam je jenom fakt ty vole ten, no. To je, jak odešel ten Hazard, tak se to celý dojebalo, no. No. Protože kdyby tam byl Hazard v top formě, tak to je brutální tým. No tak Hazard top forme, dajme tomu Lukaku, druhé krídlo, už aj keď nějaké slabšia záloha, dajme tomu Kevin, Tielemans a někto. Witzel má, myslím, koniec, že on nestíhá ani to euro. Aha. No, dáme Taliano. Mám to zapsaný. Mám tam Taliány plus Francii a já mám Anglii plus budoucí vítěze, to je Portugal. Tých Angličanov škoda, no, tam by som si trošku viacej veril. Portugalčanom neverím. Kámo, Lingard. Lingard vyřadí Francii v semifinále. Jesse, ty vole. Jako ty vole, hodně bych byl na váškách, kdyby bylo v finále Portugalsko-Anglie a hrál by základu Lingard. Akože komu bych si fandil, yeah. No jasně, protože já miluju Portugalce úplně, že prostě ty vole. Prostě vždycky jsem fandil Portugalcům. Kvůli Portugalsku jsem začal koukat na fotbal. Kámo, ale, Ronaldo s dvomi titulmi mistra Evropy? Velká paráda. Ale Lingard, kámo, hráč turnaje. Za mňa nebude. Vždy vystříví ho. Co nebude? Takže hráč tu na nebude, v repre bude. Ešte myslím, že aj rozšírili, kámo, ten výber na 25 hráčov, aha, sa mi zdá. Yes, dobrý. Tak sa mi vidí. Ale tak Lingard tam bude tak, Nič či to tak. Pro Jesseho. No, Lingard tam bude. A za mě důležitý, aby prostě posadil Madison a všechny tyhle rádoby hvězdy, aby hrál v základu. Tak Madison je za mě jasný, že ho posadí. No. Ja by som si typol, že Madison možno aj nepôjde na euro, keby to bolo 23 hráčov. A tak s kým bude bojovať? S Grealishem bude bojovať tú základ? No práve, či vôbec Grealisha, kámo, zavolá. Ono nejako na tie zrazy neberie toho Grealisha. To nerozumie prečo. Aha, takže proste je to Odvej Lingard, aj bez konkurence tam. Myslím, že Grealish seriózne má 5 zápasov za anglickú repre. A zobral ho minule, ok, minule ho zobral, potom sa gral na lavičke, ok, asi s ním bude rátať, snáď, veríme tomu. Ale, no, otázka, ako budú hrať, asi na wingbackov. Minule hral 4-3 borec. Ja dúfam, že to bude práve niečo. Na wingbackov by to bolo lepšie pre Jesseho. Jo, že by hrál na 10, jo? No. A před ním Rashford, Kane? Sancho, Kane. Proč kurva Sancho? A Rashford? No samozřejmě. Proč bys tam spal Sancho? Já nevím, tak Sancho má celkom dobrou formu. Ty jo, ale nedával bych ho do útoku, že jo? To jako jednoznačně Rashford, jakoby. Ako kámo, tej zálohe, no neviem, keď budú hrať 4-3-3, tak kde dáš Lingarda? Ako to bude prúser, tam ho nedáš nikde. No do zálohy ho dáš, do tých trojčlených. Kámo, tam nemá fleka. Ale. Kámo, máš tam Fodena. No otázka, jestli bude hrať Foden, ako myslíš, že Foden bude hrať tyko první housle, jo? Akože pred Lingardom by asi mal, podľa mňa. No tak, ako to vôbec, vole, kde si. Kámo, nie, sorry. No a hlavně podle mě Foden bude na křídlo, že jo? Tak ale na křídle máš Sterlinga, Rashforda, Sancha. A pojede Sterling? A teoreticky je Grealisha, kámo. Lebo vieme, že Grealish hráva ľavé krídlo. A keď to bude 4-3-3. To jo, ale myslíš, že Sterling pojede? No jasné, že pojede, kámo. Podle mě ne, třeba. Jasné, že pojede. Myslíš, že jo? Jasné.
Sterling je tutovka, za mňa tam nie je o čom. Čiže keď bude 4-3-3, tak si ber, že vzálem bude robiť konkurenciu Mount, ktorý proste bude hrať. Ty pičo, to má ťažký, kurva, Jesse. Ako má to brutálne ťažké. A na krydle bude mu konkurovať Sterling, Sancho, Rashford a mal by tam byť Grealish. Tak ako Lingard na krydle hra nebude, že jo? Takže je to prúser a v strede zálohy, akože Mount, Foden. A teraz nebudu otázka. Nebudú hrať oni dva spolu. A teraz otázka. Máme tam ešte defenzívneho záložníka, tam bude Rice alebo Phillips. Tam bude, hele, určite záloha bude Rice, Henderson a potom řešíme jenom třetího za mne. No, ale akože vieš, aj tie ostatné mená, lebo pozerám na zápas, bolo to iba San Marino, ale nastúpili v zálohe Phillips, Ward-Prowse a Mount. Je tam ešte Bellingham, ktorý teoreticky môže zobrať nejaké miesto Lingardovi. Jo, ale furt tam máš tři jakoby hráče. Určite nebude záloha vypadat Foden, Mount a Rice třeba. To určite ne. Za mňa to bude proste Declan, Hendo a jeden hráč kam. Hendo a jeden hráč Lingard. Určite nie. Jesse. Jedeme si ten příběh, žijeme ten příběh s Lingardem. Já to žiju s ním 100%, já jsem s ním v tom. Tak to si asi jediný, no. Za mě Lingard to bude mít brutálně náročné. Napište do komentářů, kdo by chtěl vidět Jesseho v základní sestavě anglické reprezentace na mistrovství Evropy, jak v semifinále vyřadí Francii. Lingard, koloběžka, naznačí na zadní, přehodí to na levou. Přední tyči 1-0, končíme. Za mě nebude hrát v základě. Nemá kde. Jako, já mu taky nevěřím, že bude hrát v základě. Jako to určitě ne, ale hrozně si to přeju, protože to Lingard... Ako bola by to prdel, ale fakt, keď sa pozrie na tú zálohu, Mount, Ward-Prowse, Phillips, Bellingham, Declan Rice, Foden... Jako Ward-Prowse hrát nebudeš, jo? No, ale na tom behavo miesto Hendersona, vieš, už má alternatívu. A už mu kradne jeden flag, vieš, a... Potom tam ostane tým pádom iba jeden flag pre toho Foldena s Mountom, respektíve možno aj pre Grealisha, kde ho bude chceť hrávať a zrazu zistí, že fakt Lingard no nebude mať kde hrať. No za mňa Grealish nepojede na Euro. Zraní sa. A no ne, Grealish nepojede, proste ho nevím. Takhle, pokud by tam bylo 23 hráčů, tak Grealish nepojede a Foden bude na křídle. Takže tam máš Mounta s Lingardem. A Madison? Madison nejede, to prosím tě, tam kam nemá šanci Lingard. Madison taky nejede. Ok, já nevím, no. Lenže by tomu Lingardu vyšla nominácia. No, počkej, tady už to vymyslíme. Levý křídlo, Foden, Rashford, pravý křídlo... Sancho Sterling? Ano. A já bych možná ani... Ok, Sterling, dobře, vemem ho. A uprostřed zálohy tam to máš, tam Phillips, Declan, Hendo, Ward-Prowse a Mount, Lingard. Sorry, Lingard, Mount. Takže tak? Vyřešeno. Chudá Grealish, no. Borec zdrtí proste Premier League celý rok, ale Jesse Lingard to proste vytlačí zo zostavy. Yes, kámo, ty vole, prostě jemu stačí půl roku Lingardovi, tej Grealish saký. Priemerný futbalista. Ale to je dobré, ale prostě nemůžeš bojovat s božími mlíny. OK. Tuto Ligu majstrov radšej vynechajme skrz toho, že neviem, či to vyjde zajtra, alebo až v stredu ráno, lebo nahráme to už v noci, respektíve večer. Každopádne Marquinhos chce, aby PSG postúpilo. Raiola opäť. Som povedal si ty, alebo PSG? Ne, řekl si Paríž, ale víš, že Marquinhos chce, aby Paríž postúpila. A ty lidi, no, okej, tak sme fakt nečekali. Niekto možno si myslí, že Marquinhos nechce, aby PSG postúpilo. Aha, tak je, tak dôležitý je to Marquinhos. Tak dôležitá informácia. Yes, Raiola opäť rozvíril prestupové špekulácie. Jeden z najplyvnejších agentov v súčasnom futbalovom svete je rozhodne Mino Raiola. Práve tento agent zastupuje najväčšie futbalové hviezdy vrátane Francúza Paula Pogbu. Okolo neho stoky v posledných dňoch začali opäť šíriť špekulácie, že by mohol opustiť Old Trafford. Here we go!
Real Madrid bol pre Paula Pogbu atraktívnym budúcim klubom a záložník chce získať trofeje s Manchesterom United alebo inou špičkovou európskou stranou. Tvrdí ho agent Mino Raiola, ktorý ho spájal s Realom Madrid už predtým. Ten moment, keď použiješ Real Madrid a United so špičkovou európskou stranou. V súčasnom futbale, samozrejme. Zástupca Pogbu opäť rozvíjali špekulácie o jeho budúcnosti v Manchester United. Na konci minulého roka Raiola uviedol, že záložník je v klube nešťastný a že je potrebné zmeniť tým. Here we go. Agent necháva opäť otvorené dvere aj do najbližšieho prestupového okna, ktoré sa začína už začiatkom leta. Pogba, ktorý je zmluvne viazaný do leta 2022, sa neskôr vyjadil na sociálnych sieťach, kde spochybnil tvrdenia týkajúce sa akéhokoľvek odchodu z United. S. Nová smlouva a jedem dál. Ja len chcem tak doplniť, že Raiola rozprával v tomto rozhovore aj o Haalandovi. Aha. A povedal, že si ho môže dovoliť Real Madrid kúpiť, že nie je to problém. Ale hneď na druhý deň Vácke povedal, že Haaland toto leto neopustí Dortmund, že je nepredajný. Že Sancho Aha. môže opustiť Dortmund, že majú medzi sebou gentlemanskú dohodu, že Aha. sú dohodnutí, že za nejakých určitých podmienok, čiže financie samozrejme, Sancho môže opustiť Aha. Dortmund, čiže Sancho sa dá získať, ak klub nejaký Aha. zaplatí nejakú čiastku, ale zároveň povedal, že Haaland je nepredajný. Decid. Že nikde neodíde. Raiola povedal, že Real si ho môže dovoliť, ale Vácke povedal, že Haaland nie. Hele, takhle, v momente, kdy sa dostanú do Ligy mistrů, tak věřím tomu, že ho ešte rok podrží. Ale myslíš si, že ho budú chtít držet i za cenu toho, že niekto nabídne třeba 150? Tak stále my sa smieme, že Dortmund nemá ambície, vieš, ale ty vole, strátiť Sancha s Haalandom za jedno leto nechceš. To je ako ne, no, ale Haalanda 100% stratíš příští sezónu. To je naprosto istý. To je určite. A ale Sanchovi jako končí kontrakt. Tak ako Sancho musí odejít, to je jasný. Jako. No. Ale proste ty vole, jakoby, že bys... Já nevím. Ako, neviem proste... si predstaviť scénar, že proste Dortmund nebude v Lige majstrov a Haaland ostane. No to práve som chtiel taky ešte dodať, pretože teď koukám na tabulku, oni sú bod za Frankfurtem. No ale, ale boli 7 popravde, čiže idú nahor. Aha, ale už sú jenom 3 kola dokonce. To víš? Je pravda. To není moc. To je pravda. S kým tam hrajú? To neviem, kde sa podívať. Ja otvorím Frankfurt. Jo. Lebo práve, že tam bola väčšia priepasť. Vidíme, že Frankfurt z posledných troch zápasov no. jeden vyhral iba. Kámo, mají brutálně těžký los Dortmund. Mají hned, teďka mají Lipsko. OK. Potom venku Mainz a potom Leverkusen. OK. Mají brutálně těžký los. A keď sa pozrieme na Frankfurt, ktorý sice z posledných troch zápasov dva prehral, tak majú Schalke, čiže odovzdaný súper, Mainz a Freiburg. Čiže relatívne OK los. Ale ešte pozrieme aj na ten Wolfsburg, kámo. A teď akorát na to koukám, že Wolfsburg vlastně na tom stejně, ty mají jenom obod víc, jo. A ty mají Union Berlin, potom taky Lipsko, takže těžký, a Mainz, no. Tak se to bude rozhodovat s tím Mainzom asi. Každý má tam zápas ještě s nimi. No, jako jo, ale s Mainzem se to vůbec nemusí rozhodovat za mě. Nevím, no, hele, uvidíme, jako Dortmund má určitě nejlepší kádr, Wolfsburg ani Frankfurt nemají tak kvalitní kádry, ale... No, bude to ještě hodně jako zajímavé. Já si nedovedu představit, že by ho udrželi v momentě, kdy nepostoupí do Ligy mistrů. A představ si, představ si další scénář, že prostě víme, jak funguje Dortmund. Oni jakože jsou pravidelný účastník Ligy majstrov, ale keby tam nešli, to je brutální zásah do financí. No jasně. A oni by potřebovali ty finance nahradit, takže by ho prostě prodali za kilo. Já si to těž myslím právě, že nie je to až tak jisté, že keď nebudu v Ligy majstrov, prostě ztratí peniaze. Kľudne môžu toho Haalanda streliť. A za mňa, kámo, i v momente, kdy postoupí, tak to furt není istý, že zústane. Za mňa není, protože v momente, kdy niekto nabídne, třeba si řekne, chci ho teď, a ví, že budou mít krizi a řeknou si, ty vole, třeba Barca nebo Real, prostě nejakým způsobem nastřádají prachy a položí prostě stopade. Nebo dají nabídku na stopade. Tak mi neříkej, že to Dortmund odmítne. A vieš, že na rok ideš na polovicu. Jo, jdeš na 75 za rok. To je prostě naprosto jistý, to je hotová cena a 100% půjde.
to mi neříkej, že si nechají utíct 75 milionů. To by za mě bylo i špatný jako rozhodnutí. Chápu, sportovně OK, ale ekonomicky prostě nechat si utíct 75 milionů je obrovská, jako no prostě šílený. Chápu, odešel by Sancho i Haaland najednou, museli by ty peníze investovat zpátky. Ale zase na druhou... Zase dobré, ztratia veľké mená, to je ďalšia vec, ale reálne, keď ztratia týchto dvoch futbalistov, na ktorých to stojí, tak oni reálne riskujú to, že oni nebudú ani ďalší rok v Lige majstrov. A potom už si povieš, OK, tak tých 70 miliónov za Haalanda oželiem, len aby nám vystrelila aj v ďalšom roku, aby nám vystrelila v ďalšom roku Ligu majstrov. Vieš, akože, OK, teraz nie sú tiež v Lige majstrov a tiež majú Haalanda so Sančom. Ale ďalší rok predajú iba Sanča, niekoho dokúpia, vieme, že príde nový manažér a tak ďalej. A Haaland im pomôže k tomu, že budú v Lige majstrov. Ale ber si, nebudú teraz, predajú Haalanda so Sančom, niekoho kúpia, samozrejme, môže, nemusí výjsť, vieme, ako to chodí. A čo keď nebudú ani ďalší rok v Lige majstrov, tak potom si povieš, tak radšej sme mohli oželieť tých 70 miliónov za Haalanda, ale Haaland by nám vystrelil proste tú Ligu majstrov a zarobil by nám 250. No jasne, no. Takže zase nemusí to byť len o tom, že ty vole, že nechať si utiesť 70 miliónov za Haalanda, ale keď sa na to pozrieš z tohto hľadiska, akože nahradiť v dnešnom Dortmunde Haalanda so Sančom, no kým ho nahradia? Kto tam príde a dá 40 gólov? Jo, súhlasím, no. No nikto. No nikto. To súhlasím, to je dobrý pohľad. No, takže ani z tohto hľadiska. Samozrejme, možno budú mať také finančné problémy, alebo niečo, že budú ho musieť streliť, ale... Akože Mukoko tam bude 17 ich ťahať? Pochybujem. No, uvidím, no, asi ne, no. No, uvidíme, uvidíme, bude to zajímavý. Bude to akoby určite hodne zajímavý, no. No, bodaj by sa dostali do Ligy majstrov, strelia Sanča... niekoho vhodne dokúpia a ďalší rok pôjde Haaland. To je scenár za mňa taký, že najlepší. Jednak pre ostatné kluby a jednak aj pre samotného Haalanda. Možno. Súhlasím, súhlasím. Chiellini prý v lete nechce končiť. Juventus mu ale smlouvu zatím nenabídl. Informace o Chiellinho rozhodnutí přinesla italská média. Podle něj je veleskušený stoper připraven prodloužit si aktivní kariéru ještě o rok. Pokud by ovšem skutečně nedošlo k dohodě s Juventusem na novém kontraktu, zřejmě by se mu dosti zúžil další manévrovací prostor. Chiellini už dříve prohlásil, že vidí jako nemožné, že by hrál za jiný klub v Itálii či Evropě. To by signalizovalo možný odchod za oceán, s největší pravděpodobností do zámořské MLS, ale třeba také do Jižní Ameriky. Podobné dobrodružství si na závěr kariéry nedávno střihl třeba dlouholetý kapitán AS Řím Daniel De Rossi, který hrál za argentinskou Boku Juniors. 36-letý Chiellini patřil k největším oporám Juventusu i italské reprezentace v posledních letech. Za národní tým odehrál 106 utkání s Juventusem od příchodu do Fiorentiny v létě 2006 vyhrál 9x mistrovský titul, 4x ovládl pohár a 5x super pohár. 2005, iba tě opravím. A já jsem řekl co? 6. Aha, sorry, nevím, proč už tam je 2005, ty vole. Nechápu, ale OK. Jsi to upravil, no, nevadí. No, jako, aby mu nabízl smlouvu Juventus je úplně unreal, to je úplný nonsens. Myslíš, no, že ne? No jako dobře, v Juventusu je možný všechno, ale jakoby nikdo, kdo logicky uvažuje, tak by nic takového v životě nemohl udělat. To, prostě to není možný vzhledem k jeho výkonu. Ne? Ani tak jakože na lavičku? Ne. Určitě ne. Já osobně jako bych ho teda neprodlužoval jako určitě. Jeho plat prostě nebude malej. To není jako lavičkový hráč, ten jeho plat bude zase nastřelený. Mně se právě, že zdá, že jsme to už minule pozerali, Luky, a že plat už nemá velký. No. To myslím. Tak se podívej schválně, protože to se mi nezdá, že by Chiellini měl malý. Mně se právě zdá, že jsme to už minule pozerali přesně a nakonec jsme zjistili, tak, že OK, už to nie je až tak veľa. Ale nevím, co se mi, možno se fakt mýlím. To se mi nezdá, že bychom to koukali, ale je to možný. No. Mrkni schválně. Ale nezdá se mi to, nebo nepamatuju si to, víš? Že... Podle salarysport.com má 114 000 týždenně. Čiže ročně nějakých 6 milionů. Což je prostě ranec furt, ale... Vím, že není to úplně jako takovej ten šílený plat, ale jako my ho bereme jako pátýho stopera, podle mě, ne? By měl být jako čtvrtý, pátý, maximálně čtvrtý stoper. Skoro pátý.
No spíš pátý právě. A v ten moment nemůžeš mít 6 milionů ročně, že jo? To je prostě úlet. Kdyby šel na polovinu, tak OK. Kdyby šel na 50% platu, tak OK, ale to nepůjde. Takže no ale na druhou stranu, keď si vezmeme, že má 130 píše týždenně, ano, podle nějakého jiného zdroja. A že vlastně Quadrado má 130, Kiesa má 100. No, akože patrí k tomu... V základu, ale... No, práve, že patrí k tomu aj tak... Nech sa povedať, že tomu lepšiemu platenému, pretože nie, ale... No to práve patrí, pretože když si to vemeš, jestli bereš 6, tak Dybala přece žádal 10 a to měl být nejlíp placený po Ronaldovi. No, ale to měl být nejlíp placený po Ronaldovi. Mm-hmm. Takže jako 6 ako bere, je prostě ako bere rovnako, ako Vojto Šťastný. No jasně, to je prostě jako plat hráče základní sestavy. On by musel jít minimálně na polovinu a i tak by to bylo přestřelený vzhledem k jeho výkonnosti. To by prostě bylo čistě jenom už i z toho pohledu, že by něco dal kabině, nějaká lojalita ze strany i toho klubu, že by mu dali extra rok navíc, který už si nezaslouží. Bylo by to asi hezký gesto, s polovičním platem by to možná i trochu dávalo smysl, ale cokoliv jiného by byl za mě přestřel. Já osobně by som mu kontrakt jakože ponúkol, aj keď vieme, že ho trápia zranenia, ale... Jako, a s jakou smlouvou? Jako akože by... ročná, ale akože samozrejme s menším platom. Proste len vyslovene dohrať kariéru, za mňa si Chiellini zaslúži dohrať kariéru v Juventuse. Jako za mě jako taky, jo, ale prostě už letos jsme viděli, že ty, to prostě bylo hodně špatný, já když jsem ho viděl hrát třeba někdy, on tam fakt jako hořel. Takže já nevím, no já upřímně... Ale keď si pozriem, má to také, že odohral 5 zápasov v základe dokonca, potom sa zranil, 5 zápasov v základe zase nehral, alebo sa zranil. A neviem, akože s nižším platom na jeden rok, ak to má byť jeho posledný rok kariéry, akože kľudne. Asi ako akceptoval bych to s maximálnym platem 3 milióny eur, což je 50% toho, co má teď. A ďalšia vec je, že proste už to už nemôže hrávať. Aj keby bol možno s aktuálnou ako formou najlepší, nemôže hrávať. Že keby fakt boli všetci v prdeli, Chiellini už nemôže hrávať prvé husle v Juventuse. Jednak rýchlostne a jednak proste aká tam je vízia do budúcnosti. Fakt Chiellini môže byť ten borec, ktorý pôjde do pohára, pôjde na ligu proti Beneventu alebo Spalu alebo niekomu takému, ale nemôže hrať proste prvé husle v zápase s Neapolom. Tam proste Juventus sa nikde neposunie. Čiže... No jasne. A o čom vravíme už 2 roky, Juventus sa potrebuje niekde posunúť a s Chiellinim sa už neposunie žiaľ Bohu nikde. Je to tak. Decid. Barcelona v dôležitých zápasoch bez trenéra. Ronald Koeman bude chýbať na lavičke v nadchádzajúcich dôležitých súbojoch v La Ligue. Španielská futbalová federácia mu udelila dvojzápasový trest za neúctivé správanie sa k rozhodcovi vo štvrtkovom ligovom stretnutí s Granadou. Holandský kauč tak uvidí zápasy s Valenciou a Atletico Madrid iba z tribúny. Katalánsky veľkoklub vo štvrtok premlhal príležitosť dostať sa na čelo La Ligy, keď dohrávke 33. kola prehral doma s Granadou. Inak pozerám zápas s Valenciou, veď ten sa už hral. 2. mája píše Gabča. No. A oni včera vyhrali. No vyhráli, no. Ale... No, ale o co, nebo proč sa na to ptáš? No, akože bolo to napísané, že nebude hrať v dvoch zápasoch, ale že ten zápas sa odohral. Jo, vyhrali. Čiže no, ale jenom tam nebude Koeman, to neznamená, že Barca ohrát nebude. No jasné, ale akože už vyhrali bez Koemana. Aj ten, akože ten prvý zápas tých dvoch, tak som to nejako... Jo, takhle, jo, okej. 5 zápasov pred koncom sezóny vedie tabuľku Atletico, ktoré má pred Realom a Barcou náskok 2 bodov. FC Sevilla, na ktorú sa často zabúda, na 4. mieste má odstup 3 bodov. Čiže pozor na to, často čítame iba Real, Atletico, Barca, ale Sevilla je brutálne blízko. Brutálne blízko. Jako je, ale teďka je to rozdíl 6 bodů, ale mají zápas k dobru. Teda. A aktuálne dneska hrajú. Aktuálne teraz hrajú, keď to nahrávame. Akurát teraz sa hraje. A je 0-0. A 35. minúta. Hrajú s Bilbao. Ty vole, West Ham, kámo, teďka hraje. No. Pojď, že ta Lingard. Coufal asistence. A Lingard? Antonio dával gól, Antonio. Kámo, ale tak to musíme rychle dokončit, já si chci jít koukat. Kurva, já jsem vůbec do píči nevěděl, že hraje West Ham, tolik věděl, jak to vůbec nejdu nahrávat. Já jsem věděl, že hraje, no, lebo nehráli včera. Kámo, proč jsi mi to neřekl? No, ale tak jo, protože jsme začali nahrávat později, než jsme chtěli. No, ale nenapadlo mi to, že jsme začali, jakože, že teda se hraje, ale jakože mal jsem v hlavě, že nehráli cez víkend, takže...
Ty vole, no tak my, no dobré, to projedeme rychle ještě. No ale každopádně Sevilla je tam veľmi blízko, uvidíme ako dopadne ten zápas s Bilbaom, my to už v tomto reskecáno nestihneme, ale ak by ho zvládli, tak idú na 73. No jasný, a mají o bod míň než Barca Real a o 3 body míň jak Atletico. A ďalší zápas Realu Madrid. OK, OK, ty vole, kdyby porazili ten Real. Já jako nejvíc si přijím, aby vyhrál Sevilla, pokud by se to nějakým způsobem mohlo podařit. Kámo, ale borci 49 gólov, jež Barca nad nimi 80. Ty pičo, to je ono. Ale tak, že oni kámo nemají útočníka vůbec. Teraz právě už mají, už jednoho mají. Kdo tam dává gól? Nesiri. A jo, kámo, má 23 gólů no ten borec. No právě, ale je to jediný borec, co dává gól. To je ten problém stále, je, že našli konečně útočníka. A v Lalize má jakoby 17, no, ale i to je jako dobrý. Tak je to dobré, určitě je to dobré, když si vezmeme, že pátý najlepší. Ale princip je ten, že dává góly sám, víš. Kámo, Messi klasicky se o něm ani neví a nejlepší střelec z ligy, prosím, je ten nejlepší. Průměrný. Průměrný Messi zase nejlepší, ty vole. Kámo, Izák je tady. Alexander, ty vole, se na něj zapomněl. Ale 14 gólov, víš, to je tak jakože... Jako jo, má více jak Griezmann. No, Griezmann má 12. Má dokonce i více jak Marcos Llorente, má 12. Je nejlepší střelec Atletika, ty vole. Ne, Suárez je nejlepší. Suárez je nejlepší, no. Ale Marcos Llorente, král. Marcos Llorente. No, dobrý. Zdržel bych se u Marcosa, ale hraje West Ham, takže bych dal. Povedz mi, koho typuješ na titul La Liga, to má zaujíma. A typuju Atletico, fandím Sevilla. Typuješ Atletico? Mm-hmm. Ale fandím Sevilla. Mm-hmm. Vím, že Atletico hraje s Barcelonou cez víkend. Jo, ale Barca je neporazí, skončí 0-0. Kámo, ale kdyby to skončilo remízou, Barca Atletico teďka. No. A Sevilla porazila Real. Tak to nepomůže Sevilla, absolutně. Protože oni mají horší skóre jako Atletico. Atletico by muselo stát taky dvakrát ještě. S Barsou a ještě jeden zápas. Tak to oni, jako to se jim povede. To všichni z těch týmů ještě ztratí. No dobré, ale chápeš, že když teda Sevilla vyhrá, dajme tomu dneska proti Bilbao, bude mít 73. No to musí vyhrát, když dneska nevyhrajou, tak jsou úplně. No právě, ale když potom Atletico zremizuje s Barsou, tak budou mít stále, obod tam bude prostě, víš, čiže jim by bylo možno lepší, kdyby Barsa vyhrala, no ani to by nebylo lepší. Ne, kámo, Sevilla to nedá, to nedá to Sevilla už. A taky si myslím, že ne, ale prostě přál bych si, aby všichni ty tři prohráli dva zápasy do konce ligy a Sevilla už všechno vyhrála. Já verím Barceloně. Typujem Barceloně. Messi, Griezmann, top forma, dajú to. Fandím Reálu, Benzemovi. Nefandíš atletům, jo? OK, tak atletům. Fandím atletům. Jako já, atletům, no. Jako taky to nejsou největší sympatiáci v Evropě. To ne. To ne, ale na druhou stranu, jakoby... Nechci, aby to vyhrálo a Real ani Barca hlavně, protože oba dva jsou v píči a když to vyhrajou, tak si zase ty vole budou jakože tady vyskakovat jakoby hlasy, že jsou na tom vlastně dobře, že vyhráli. Asi Atleti. Přitom jako asi jsou atleti na tom úplně jako... Ale typujem Barsu. Yes. Fanoušci AC Milan konfrontovali Donnarumu, jenž nemá smlouvu na další sezonu. Podle agentury NASA skupina milánských ultras konfrontovala italskou reprezentační jednotku. NASA, ne NASA. No, tak to je NASA, která si prohodila písmenka. Ano, NASA robí žurnalistiku. Italská NASA, která rozšiřuje pole působnosti a momentálně přichází do mediálního bulváru a žurnalistiky. Pokračujeme dál ve znění. A tak přesně tyhle konfrontovali italskou reprezentační jedničku v tréninkovém komplexu Milanello. Požadovali, aby 22-letý golman nechytal příští víkend ve šlágru proti Juventusu, pokud do té doby nepodepíše smlouvu. Je důležité jednoznačně zdůraznit, že nikdo mimo AC Milan nebude rozhodovat o tom, kdo bude hrát a kdo prodlouží smlouvu. To první je na kouči a to druhé na klubu. Uvedl Maldini s tím, že další jednání o prodloužení smluv s hráči povede až po sezóně, jenž končí za 3 týdny. Tým se tak bude moct soustředit jen na ligu. Do té doby budeme chránit naše hráče tak, jak jsme to dělali vždy,
dodal bývalý vynikající obránce. Kromě Donnarumy končí kontrakt také Hakanovi. Mm. Podepíše Donnarumma, nepodepíše? Ne. Ne, jo? Pokud to péže. No, na vás. Myslím si, že pojde do PSG. Seriózně. Kámo, tak to by bylo fakt na hovno pro Navase. Ale... Bolo by, ale už jedno... nie, ako, teraz si to čítam, stále nepodpísal, už je maj, keby chcel, asi by podpísal, si berže reálny má borec kontra. Podle mě čeká na prachy, já si myslím, že skončí sezona a... Že čeká na Ligu prostě majstrů, myslíš? Jednak na Ligu mistrů, to je první věc, a druhá na finance. V momentě, kdy se dá Liga mistrů, a daj mu finance, který chce, tak zůstane. Já, jako moje očekávání je takový, že ACčko nakonec dá tu Ligu mistrů a klub se posere a daj mu ty prachy, co on chce. Je tam velká šance, že čaká právě na to, ale fakt na druhé straně to PSG si nějak myslím, že by ho mohlo uchmatnout. Kámo, na vás je lepší za mě. Jako. No je lepší, ale já je o 20 rokov starší. Prestrleně. Jako, ale víš co, za mě Donnarumma může podepsat na 2 roky a pak ho může vzít prostě Paříž. On nebude podepisovat 5letou smlouvu, není blázen. On za mě podepíše 2, maximálně 3 roky. Tak 2 roky v dnešní době už je také velmi akože zmluva, která se často neděje, a keď pri Donnarummovi se o tom špekuluje, že to bude dvojročný právě. Kontrakt, ale no právě, no, že to je specifická situace úplně. A hlavně, a nebo podepíše klidně 5letou, ale bude tam mít výkupku prostě. Že tam dá výkupku mimo Itálii, že tam dají třeba, víš co? Mm-hmm. Že to takhle ošetří. Mě by neprekvapilo že... skutečně, keby prostě podpísal kontrakt s PSG, že akože vůbec. Kvím, že mají na vás aj všetko, ale na vás má svůj vek, kámo. Yes, 2-1, West Ham, 29. Jesse? Ne, Antonio znova, kurva, ale dobrý, hlavně, aby to potvrdili. Kámo, kurva, já se chci dívat do píči. Jsem ve stresu, že se to nevidím. Takže tak je poločas. Tak asi druhý poločas, no. No, je 30. minuta, no. Máme teda ještě půl hoďku nějakou, no. Kurva. Druhý poločas stačí, to je důležitější. Yes, yes. Kluci, ty vole. Počkej, podíváme se jenom na tabulku. No právě to jsem se povedal, že pojďme se pozrieť na tabulku, že jako to tam vyzerá. Dáme si klasicky okénko West Hamu. Klasická, každý rozkecáno se povíjáme o West Hamu, to se mi líbí vždycky. Jako posrali to, 2 zápasy pro hradě Prusa, kámo. No právě, no oni teď ty píčo. To je nemožná situace pro ně už. Tak to je v píči. Kámo, s kým teďka prohráli, kurva? No s Newcastlem až Chelsea, ne? A jo, já zapomněl na tu Chelsea. Tebe. No ta Chelsea to byl průser 0-1. No oni teďka budou mít teda 58, když vyhrajou. Mm. Ty vole. To je nemožné, kámo. Jako West Ham nepostupí do Ligy majstrů. Ako, ale jsou tam scénáře, já jsem si to študoval, ale já to nevím z hlavy, ale víme, že může být maximálně 5 týmů v Lige majstrů. No kámo, ale počkej. My jsme zapomněli na ten Lost Chelsea, by teďka měli Fulham, OK, ale teďka příští kolo hraje Chelsea na City, další kolo Arsenal a pak mají Leicester a pak Aston Villa. Oni mají 4 brutálně těžký soupeře Chelsea teďka. Tak, ale jakože extrémně. Treba věřit, že se zápas United-Liverpool neodohrá během týždňa a že City bude muset proti Chelsea vyhrát, aby mali titul. No to by bylo super. Otázka, kdy hraje United. Či nehraje United pred ním. A kámo, když se podíváš na zápasy West Hamu, tak oni mají Everton, Brighton, West Brom, Southampton. To jsou jakoby v úzovkách easy soupeři docela. Kámo, City hraje v sobotu. United hraje až v neděli kvůli Evropské lige. No. Čiže tak to... zápas, keď se nebude hrát během tohto týždňa, čo se hrát nebude, lebo United hraje vo štvrtok, čiže na dneska ten yes. Zápas nie je, na zajtra nebude tiež. No. Otázka bude prostě, keby to skontumovali. Tak by City išlo do zápasu no s Chelsea píči, no. S tým, že už sú majstri. No to by bolo v prdeli. To by bolo v prdeli, pretože Chelsea by samozrejme už mohla vyhrať. Ale ak by to nebolo potvrdené ešte, že ako rozhodli o tom zápase, či tam naozaj nebude kontumácia, tak vlastne... To podľa mňa nebude, za mňa to odloží. Akoby. Už to tam i sa nejak řešilo, že sa jenom vybírá datum, že sa vôbec o kontumácii nikto nemluví. No práve, tak City-Chelsea bude zápas, ktorom sa rozhodne o titule a City teoreticky bude chcieť Chelsea prejet. Yes, City vyhraje titul, budu největší fanoušek City v tom zápase. Víte, West Ham tu Champions League, ty vole. Ten příběh žijeme s nima. Ale jakože Leicester už to má asi taky říct, kámo. No, jsou hodně nahoře, no. Mají 63, kurva, ty vole. Přitom ten West Ham je tam porazil, no, ty vole. A teďka remízovali se Southamptonem, to je dobrý, ztratili.
Ale stále je tam, ty vole, 5 kámo, ale, no počkej, ale mají taky ale těžký los. Já vím, Leicester má brutálně těžký los. Brutálně. Mají teda teďka jako ten Newcastle. OK, to je jakoby relativně easy soupeř, když teďka sbírají dobrý výsledky. Ale potom mají United, právě tu Chelsea, takže společný zápas Chelsea-Leicester. A potom to ne. No dobré, ale společný zápas Chelsea-Leicester, tam otázka, toto má vyhrať, vieš? Musí vyhrať no, Leicester to za je mňa. Jedno. No, respektíve, no, to mne je jedno. Leicester, keď má prehrať ostatné zápasy, tak asi potom budeme fandiť Chelsea, ale... No to, hele, ja budu fandiť podľa toho, jak dopadne zápas Leicester-Newcastle. Pokud by náhodou Leicester ztratil s tím Newcastlem, tak by to hodně změnilo situaci. A potom tam ještě... Vem si, že by Leicester prohrál jak s Newcastlem, tak s United, kámo. No. Prostě tam jsou ty scénáře, kurva, pro a ten A ještě chcem povedať, že... Kurvat. Já jsem nějako to čítal, hej, robil jsem ty analýzy. A je nějaký scénář, v ktorom může postupit aj piatý tým do Ligy majstrov. Fakt? Áno. Len teraz nevím, ako to je, že či náhodou City musí vyhrať alebo Chelsea Ligu majstrov? OK. Nejako takto to je, lebo vieme, že ešte aj Arsenal a United môžu vyhrať Európsku ligu. A že... Jo, takže by se tam dostal Arsenal do té ligy mistrů, to by bylo hustý, ty vole. Ale je pro... Kámo, Arsenal v lize mistrů by byl dobrý mým, ty vole. No, ale existoval aj scénár, akože kedy by postupili iba reálne prvé tri týmy do Ligy majstrov, ale bolo by to vtedy, ak by Chelsea vyhrala Ligu majstrov a aj Arsenal a neboli by v prvej štvorke, myslím. Tak to nejako bolo. Aha. Že by vtedy išli iba tri týmy. Že maximálne môže byť 5 anglických týmov v Lige majstrov. Chápu. Ale teraz, keby teoreticky vyhrala Chelsea alebo City, tak neviem, či to jedno miesto náhodou im neprepustia. No kámo, kdyby sa rozhodovalo o tom... Ne, vlastne, no to je pravda, no. No kámo, hele jo, scénář. Chelsea pátá v lize, Arsenal vyhraje Evropskou ligu, West Ham čtvrtej v lize a v finále Chelsea City, tak jsem největší fanoušek na světě City. Protože West Ham tu Champions League prostě. Mám to otvorené. Tam nejede nic přes to. Vladiváři, ty vole. No hlavně musí dneska vyhrát, kurva, to nesmí dojebat, ty vole, já budu znervózní celý zápas, ty vole, do 11. Čiže ak Chelsea vyhrá Ligu majstrov a Arsenal vyhrá Európsku ligu a oba týmy by skončili mimo top štvorky, tak by šli do Ligy majstrov oni a išli by tam iba prvé tri týmy. Čiže ani štvrté miesto by ti negarantovalo účasť v Lige majstrov. Tak musí být třetí. Ale ne, jednak to Arsenal nevyhraje prostě, to je, jako tomu nevěřím, to se nedostaví do finále, jsou gramlaví. A Chelsea to teda jakoby vyhrát samozřejmě může, tam ta šance je za mě docela Ale velká. Víš, je tam šance, že bude aj v té prvej štvorke. A další věc je, pomýlil jsem se, Anglicko nezíská žádnou extra miestenku, ak některý tým vyhrá ten evropský turnaj, a zároveň skončí v prvej štvorke. Čiže keď Chelsea alebo City vyhrá proste Ligu majstrov a budú v prvej štvorke, tak neposunú to miesto pre West Ham, čo je možno škoda. To je, no. Čiže West Ham musí byť štvrtý a keď budú štvrtý, tak Chelsea nemôže vyhrať Ligu majstrov. Ani Môže. No nemôžu. Nemôže. No nemôžu. Ale teď ich môže ísť tam 5, že jo? To by museli vyhrát oba najednou, jak Arsenal, tak Chelsea, ale když vyhraje Chelsea, tak je to v pohodě. Ano, keď vyhraje Chelsea, a Arsenal to nevyhraje, kámo, Arsenal nemůže vyhrát Evropskou ligu, jsou ve finále z United, tyvo. To mi neříkej, že podle mě se do toho do finále ani nedostanou a kdyby náhodou, tak ho prostě nevyhrajou. Tak to doufám, ale je to scénár, kdy by vlastně mohl být West Ham vytlačený až do čtvrté pozície. Alebo... Kámo, to bych byl nervný. Mohla by se Chelsea soustředit na Ligu majstrov iba. Vykašla se na Premier League, jde vyhrát Ligu majstrov. Yes, yes, yes. A kámo, já bych byl tak velký fanoušek Chelsea v tomhle případě. Kámo, bych byl ultra z Chelsea v tomhle případě. Víš, že kámo, nejlepší scénář, co by mohl skončit. West Ham čtvrtej, v lize pěkně, Chelsea pátá. Chelsea, vítěz Ligy mistrů, porazí ve finále City 1-0, Rudiger hlavou, nebo ne kámo, Werner lobem překoná Edersona, nadýchanem. A to je lepší než Rudiger hlavou. Takže Werner lobem překoná Edersona 1-0 ve finále, Chelsea, vítěz Ligy mistrů v novembru, Tuchel out.
A... S tým rátam. A... Ale co je podstatný, tak West Ham Liga mistrů. To je prostě musí být. Musí. Přesto nejede vlak. David Moyes prostě Liga majstrov. Ty vole, Moisey Lingard West Ham. Káma, si predstavíš, West Ham bude v čtvrtom koši výkonnostnom. Aha. A vieš, ten West Ham proti Barca, proti PSG, vieš? Yes, kámo, až tam Lingard úplne ponížíme si ho. Yes, počkej si na to, zase stane všechno. Posadí Lengleta. Yes, yes, yes. Kámo, ale vieš, aj pre Součka, co ufala, že aká veľká vec, vieš? Yeah. Ty vole, o tom aj nerozprávame, vieš, to ale iba Lingard, ale aj pre nej, akože aká brutálna vec. Ako... Jo, tak samozřejmě Tomášovi i Vláďovi to samozřejmě taky jako mega přeju, to je jasný, to je samozřejmost, jako, ale prostě Lingy, a když jsi s týmu s Lingárem, tak prostě nemůžeš získat tu pozornost. Je to pravda, no. Nevím, já osobně okay, si myslím, že tam bez ten nebude. Já za mě jo, musí prostě. Jako, za mě to postrali, si na to, ale no za mě taky, ale prostě já věřím, že Chelsea ztratí v lize a vyhraje Ligu mistrů. To je moje story. Chelsea ztratí v lize, ty vole. Musí, však mají City, kámo. Příští zápas prostě prohrajou ze City. Vezdem jich dobehne, ale skóre mají horšie. Čiže nic se neděje. Já vím, ale tam přijde další ztráta. Neboj se, ty úplně na to tlačíš zbytečně. Další ztrát. To za mě skoro Leicester prhá dva zápasy a West Ham získá těch 6 bodov, jako by mal Chelsea ztratit dvakrát. Za mě skoro ztratí Leicester dvakrát jako Chelsea. No ty vole, jako oni mají horší skóre jak Leicester, tak Chelsea, kurva. No musí Leicester dvakrát prhát do konce sezóny. No jo. No tak jo, dobře, tak v klidu, tak Leicester pohraje dvakrát. A Leicester to neprajeme, hej. Konečně, po těch ne. X rokoch. Ne, hele, mně to je úplně jedno, já tam chci West Ham, kdo tam bude s nima, je mi úplně jedno, já tam prostě chci West Ham. Klidně, ať jde Leicester out, nebo Chelsea out, to mě jedno, já tam prostě chci jenom West Ham. Mm. S Lingardem. To je pro mě. Taky Lingard se vrátí do United. Yes, kámo, s Lingardem. Kámo, to by bylo úplně té, ne, že by jim tam vystřílel Lingard Ligu mistrů. A pak by ho Real v letě koupil za 80, ani by ji nehrál. Uvidíme. Pojď, Klopíňo. Sťažuje se, že nesu v Lige majstrov? A na Liverpool jsme zabudli, kolky jsou? Joky. Siedmi, no, pekně. No, tak jako, a počkej, tak oni už jsou úplně asi out, ne? Ne, však můžu porazit United a můžu tam být. Budu mať 57, když porazí United. Čiže budu mať obod méně jako West Ham. No, ale to je West Ham. Ale asi, ako viem, že je to iba bod, West Ham tam veľmi chceme, ale akože ten bod podľa mňa akože dosť zaváži. Ja viem, to je furt ako reálny, no. Ale aktuálne im prípada konferenčná liga, no. To je dobré, nie? Ale oni, když vyhrajú, tak mají více k West Ham, teda Tottenham. Ale kámo, neporazí United proste. Věřím, že jim to nedáme, ty vole, když můžeme teďka vyřadit Liverpoolu jako reálně z boje o Ligu mistrů. Je to pravda. Je porazíme. Je to pravda, protože je veľa fanúšikov akože písalo, že kontumácia. Aha. Protože im by to akože prospelo, vieš, 3 body proti United. No jasne. Už si tak neveria proti United, čo dáva zmysel, vieš, ak vedia, ako majú formu, vedia, akú formu majú United, čiže dáva to ich strany zmysel, že volali po tej kontumácii, pretože 3 body za lacno proti silnému superovi. No Brutus, no, to jako by bylo to, kámo, to by byly hrozný magoři, kdyby dojebali zrovna s Liverpoolem, ty vole. No. To si, kámo, vem, co by se, no to prostě, ale to je klasika, jako některý lidi si jako nepřemýšlej tolik, no, ale. No. Bude West Ham v Lige majstrov? Ano. Nie. Proč ne? Já jim fandím, ale nebudu tam. Ty jim nevěříš vůbec? Nie. Jsi totální fanoušek úspěchu, Vilko. Len aby ještě teda nedáme podcast a West Ham neprehral s Burnley, alebo neremizoval. Ale ne. No, len aby. Je takhle 2-1. Tak jako může se to stát, oni prohrávali, že? No. Dával chry... Ale Antonio otočil. Coufal, Benrahma, asistence, dvakrát Antonio góly a jeden bomba. Chris Wood, a samozřejmě Chris Wood, to je prostě borec. 4 góly za 2 zápasy, here we go. A hraje Vidra v základu, ty vole. No hraje teraz pravidelne práve, že trošku to pozmenil Sean Dyche, že už to nehraje s dvoma veľkými hovedami a Vidra hraje teraz dosť veľa minút. To je super, no. To je dobře. Otázka, ja osobne dúfam, že ho to nejako ako tak neprinúti ostať. Že povie si, že teraz som dostal šancu, tak radšej podpíšem ďalší kontrakt. Vieš, ako to myslím?
No, uvidíme. Já doufám, že si ho veme jiný tým. No tak jsem to myslel. Vidra do Brightonu. To je moje cesta. Jurgen Klopp prehovoril o šanciach Van Dijka stihnúť Euro 21. Ak chce krát na turnaje, musíte mať niečo natrénované. Hovorím o intenzívnej príprave trvajúcej niekoľko týždňov, nie 7 dní. Môžem vás ubezpečiť, že pracuje na tom, aby bol čo najskôr zdravý. V súčasnosti však nikto nevie, kedy presne to bude. Isté je, že ak si nie šampionát, bude to veľmi tesné. Stále to, keďže netrénuje s týmom a v najbližších týždňoch ani nebude. Rozhodnutie bude na ňom a odvíjať sa bude od stavu jeho kolena. Neplánujeme mu nič zakazovať, sľubujem to všetkým Holandianom. Treba si však uvedomiť, že hovoríme o hráčovi a jeho kariére. Netreba nič uponáhľať, povedal Jurgen Klopp. Asi bolo najlepšie, keby tam nešiel. No samozřejmě, že ne, to prostě zbytečně, proč by to dělal, ale jakoby chápu, je to mistrovství Evropy, je to důležitý, velká soutěž a tak, ale on prostě měl obrovský zranění, který mu může zničit kariéru a on prostě za mě potřebuje si to zranění doléčit v klidu do léta a nastoupit 100% fit do nové sezóny, aby nepřišel do nové sezóny zase napůl zraněný. Právě, a keď si vezmeme, tak keď nepůjde na to Euro, tak reálně ještě v té rekonvalescenci získá nějaké 2 měsíce, alebo kolko, chápeš? Právě, no a to je hrozně moc. Jako. Souhlasím, jakože tlačit. Radši ať je 100% fit, prostě, než aby to uspěchal a zranil se znovu. Souhlasím. Ale chápu, že on prostě na to bude tlačit, protože je mu 29, chce na to mistrovství. No, asi on na to tlačit jako bude, protože Holanděni i mají jako relativně dobrý tým, takže by mohl uhrát nějaký výsledek, ale za mě by to byla jako chyba. No. Jako já Holanděnům neverím s tým týmem, který mají, ale mají ten tým relativně, jakože celkom fajn. Jo, jako není to úplně tým na vítězství, ale jakoby, že je tam potenciál v tom týmu. No. Ale určitě nie je to prvé úsle. No to ne, to ne. Oh, Harry Kane. Harry Kane chce vyhrávat ty největší trofeje a to se nám tady úplně nedaří. V roce 2018 se stal nejlepším střelcem světového šampionátu ve dvou sezónách, nenašel co do počtu branek přemožitele ani v nejlepší fotbalové lize na světě a k hat-triku má aktuálně s 21 brankami skvěle nakročeno i letos. Harry Kane přesto stále nemá ve sbírce jedinou týmovou trofej. A nic se na tom nezměnilo ani ve finále ligového poháru, které Tottenham prohrál s Manchesterem City, už bez Mourinha. Chci vyhrávat ty největší trofeje, o které se ve fotbale dá hrát a to se nám tady nedaří. Kane je považován za nejhodnotnějšího hráče... Kurva, to bylo hodně rychlý. Nosalako. Kane je považován za nejhodnotnějšího hráče celé Premier League s odhadovanou tržní hodnotou 120 milionů euro, přičemž kontrakt mu má vypršet až v roce 2024. Mimochodem, nyní přibylo Kaneovi do sbírky aspoň další individuální ocenění, stal se totiž absolutním vítězem ankety Londýnský fotbalista roku, v níž předčil spoluhráče Sona, ale i českého kandidáta Tomáše Součka. Individuální ceny jsou skvělé a jsem za ně moc rád. Ve své kariéře mám ale jediný cíl a to je získávat týmové trofeje. Zejména po tom prohraném finále poháru je to pro mě teď takové hořkosladké, přiznal kapitán anglické reprezentace. Chceš počít vtip? Kane, pojď. Keby Kane ostal v Norviči, tak by mal 3 trofeje už. Jakože 3x vyhráli druhou ligu? 3x alebo 2x, no, nesom si istý, či tam majú ešte nejaký iný pohár, ale mal by 3 trofeje proste. Tak ako asi nevyhrali nejaký FA Cup, ne? No asi nie, ani ligový, asi 3x vyhrali túto ligový pohár. Kdyby zústal v Norviči, ak by mal 3 trofeje, to je píči. Len tak akože, taký akože, za mňa pekný joučík. Yes, takový ako na ukončení, a není na ukončení, tam ešte jedna téma, ale takový ako... Pardon, 2 trofeje? Píše 2 trofeje, ale niekto mi písal, že 3 trofeje, tak neviem. Aha. Pardon, oni tu len neuvádzajú tú trofej akože víťaz championship, ale je to trofej. Tak OK, mal by 3. Aha. Vychej, a jaký iný? No len postupí do championship, do Premier League trofeje. Jo. Ale mal by 3. Tak dobrý. Lepšie ako 0. Hurricane? Yes, 3 je víc než 0. Chyba v kariére. To je starý přísloví. Je to tak? Každý občas udělá špatný přestup. Třeba Hleb do Barcelony, nebo Kane do Tottenham. Ako úprimne si povedzme, ešte vieme, že akurát je polčas 1-2. Harry Kane urobil absolútnu kravinu, že v roku 2018 podpísal 6-ročný kontrakt.
No to je úplná šílenosť. Úplne to posral. Úplne to posral. Možno aj celú svoju kariéru. No je to dosť. Pretože za koľko ho stradil Levy? Nereálne, aby ho v tejto pandémii niekto kúpil. Nereálne. To je úplne nereálne, no. Nereálne. Bude tam uväznený v tom Tottenhame. Nehnevaj, keď sa... Jenomže ono to bolo pod vlivem emocí. Proste bol tam Pochettino, všechno skvěle fungovalo, bolo to hrozne blízko všem tým trofejom a už sa zdálo, že sú kousek. Postavili novej stadion. Kámo, OK, Liga majstrov boli v finále, ale akú formu mali od toho februára? Všetko prehrávali, no, jasný, v Premier League, rad radom. Ja viem, a 6-ročný kontrakt podpíše. No, ako je to úplná šílenosť. No. Ako posral to. Seriózne, ja mám Kanea brutálne rád. Predstavte si Kanea v Manchester City. Bože môj. No. A rovno dajte treble City. Rovno. No to je ono, to aj nemusí začínať. Ale nemusíme začínať, proste je rozhodnuté. No. A on bude sa zadrbávať Tottenhame. Akože, nepravím, keby tam bola nejaká akože smerovanie, že ideme dopredu, ale proste v Tottenhame to momentálne nie je smerom dopredu. No ako není, ale v momente, kdy ji podepisoval, tak to bylo. Ale stejně, samozřejmě šestoročný je blbost. Úplná. Blbost. On určitě dostal ale brutální plat, jako brutální na Tottenham. Si ber, že keby podpísal štvoročný, už by se bavili teraz, v tomto presne čase, kedy už reálně zistil, že v Tottenhame to nepůjde, už by se bavili, že Kane má iba ročný kontrakt a musí odísť. No nebolo by to krajšie to. Pre něho. No to je jednoznačne, áno. Štvoročný kontrakt dal tomu Tottenhamu šancu, nevyhral tam nič, nevyšlo mu to. Ročný kontrakt, odchádzam preč, daj ke 60 miliónov, vyberám jako, si, kde chcem ísť. Ja si reálne myslím, že on tam chtiel zústať do konca kariéry. Si myslím ja. Že on tam fakt, že vieril, že s počítanem nejakou trofej udelaj, že tam zústane do konca kariéry a to si myslím ako ja, no, že to takhle ako asi... A myslí si, že si to myslí aj teraz? Chtěl. Teď už ne, on teďka zistil, že to bola chyba. On teďka zjistil, že to byla chyba, ale já si myslím, že v momentě, kdy to podepisoval, tak vůbec nepřemýšlel na tu variantu, kdyby se jim náhodou nedařilo. No, ale on to prostě podepsal. On mohl podpísat čtvrtoroční kontrakt a potom podpísat další kontrakt. Já vím, jako v momentě, kdyby to chtěl brát prostě čistě pragmaticky a ideálně, tak to mohl udělat čtyřletý kontrakt. Ale on to bral tak, že podepisuje šestiletý s tím, že stejně v Tottenhamu zůstane do konce kariéry. Blázon, bude velká škoda. A na druhou stranu dokonalá práce Levýho, naprosto dokonalá, ale. Protože Kane teďka je do 31 let zavázaný v Tottenhamu. A potom, co chceš dělat ještě 31? No nič. Jako můžeš furt jít, furt můžeš vyhrát. On ten titul vyhraje jednou, Kane. Já jsem naprosto přesvědčený, že Kane vyhraje ligový titul. Ale jasně, že jo, kámo, v 31, on ti bude hrát třeba do 34. A s kým kdo ho koupí 31 pomalého Kanea, kámo? No nikdo, Kane je i teďka pomalej. No právě, a 31 bude ještě pomalší. No právě, že bude úplně stejný, že jo. On prostě nikomu utíkat nebude teď ani potom. A otázka, aká bude jeho fyzická zranenia v takomto veku, kámo. No, jako je to možný, kámo, ale on bude zadarmo, hlavne to už ho nikto nebude kupovať 31, že jo? No, ale vieš, to sú stále koľko? To sú 3 roky? 4? No. A vieš, čo bude za 4 roky, ty vole? Jako samozrejme je to úplný bullshit, ale proste je to tak, no. Ako ja dúfam, že ho Levy pustí. Ako, samozrejme, prečo by to robil, samozrejme za veľké prachy, ale ja tajne, akože, ja chce sa mi veriť, že proste ten Levy bude taký, že povie, OK, ďakujeme Harry Kane za všetko, môžeš odísť. Kámo, tomu absolútne, ale absolútne neverím, pokud to bude míň, jak to pade. Mám to podobne, ale chce sa mi tomu veriť, že ocenia to všetko, čo Kane proste preto Spurs urobil. Ne, kámo. U nikoho to neudial. U Modriče, u Bale, všichni měli obrovský problém odejít. Vlastně ani Eriksena jakoby nechtěl pustit, už jakoby musel, že jo. A Eriksena vlastně v létě ani nepustil, teď ani Eriksena nepustil, kámo. A to měl rok do konce kontraktu a nepustil ho. Levý tohle nikdy v životě neudělal, proč by to teďka měnil se svým nejlepším hráčem, který ho kdy měl. A myslím, že to neurobil, ani kdyby nějak to prostě verejně požádal o odchod, protože právě se to v létě stane. Že Kane, kámo, stane. Že já Kane myslím, reálne že požiada o odchod. Vieš, že budú to plné správy toho, že Harry Kane oficiálne požiadal o odchod. Hele, ja si myslím, že to stane, ale u Levýho to bude úplne jasný. Řekne, OK, požiadal o odchod, má ešte 3-letý kontrakt, odejít môže, 150 miliónov. Pokud to niekto splní, je voľný, môže ísť, nebudeme mu brániť. Ty vole. To si myslím ja, ale kámo... Myslím si to tiež, ale bol by som radšej, keby tam urobil taký trošku ústupok voči nemu, vieš.
Já nehovorím, že už těch 100 pade je docela ústupek, ale... Koľko? Z těch 100 pade už je takový, kámo, že... Kámo, to není ústupek. V dnešnej dobe 150 milionov je brutálne veľká čiastka. To je 200 pred dvoma rokmi. Ale je to Kane, kámo, reálně. Kámo, že je to Kane, ale... Prostě ty máš záruku, že ti to tam bude sypat. Naprosto jistě, bude prostě. Já bych som, není, já bych som chcel veriť, že prostě povie, OK, 90, here we go. I ty optimisto. Nie som optimistom, ja sa tomu chce tak veriť, vieš, lebo ja by som chcel brutálne vidieť. To je úplný nesmysl, kámo, to je, jak kdyby teďka Haalanda prodali za 75 letos. No. By si řekli, víš, ale vieš, zase, 75, akože tak opusíme o Haaland tam toho Dortmund toľko neurobil ako Kane pre tú Spurs, vieš. Já vím, ale je to absolutně nesmyslná věc, která se nestane. Ako já vím, že se aby nestane. Kane šel pod 100 milionů, pod 100. Ej vole, jestli Kane přestoupí v letě pod 100 milionů, tak... Ako já doufám, že ano. No, tak nevím. Já bych to Kaneovi brutálně přál. Ten borec má náškladný... Stejně tak bych přál Lingardovi, aby vyhrál nejlepšího hráče mistrovství Evropy, když to nestane. Ako reálně, Kane má náškladný... přál spoustu věcí. Kane má náškladný na to, aby byl najlepším strelcom historie Premier League. Má na to náškladný. A prostě představ si ho teraz v City. To je masakr. On by tam sedl víc jak Haaland, jako reálně. On by tam sedl ze všech nejvíc. Souhlasím. Jakože brutál. Nevím, pojďme to poslední. Pojďme, nebo už jde druhý polčas. Už začíná? No za chvíločku, 10 minut. Kurva, mě se stresuješ. Chle. Prezident Bayernu popřel... Je to tvoje? No je moje, proto jsem povedal, že idem a ty si začal rozprávať. Aha. Prezident Bayernu popral 30 milionové odstupné za nového trénera. Německý futbalový klub Bayern Mnichov nezaplatí za angažovanie trénera Juliana Nagelsmana, pardon, takú sumu, ako vyrukovali médiá. Tie informovali, že Lipsko môže dostať s bonusmi až 30 miliónov eur ako kompenzáciu za svojho kormidelníka, ktorý prevezme bavorský tým po tejto sezóne. Museli sme nájsť rozumnú dohodu s Lipskom, pretože Nagelsmann mal s nimi platnú zmluvu. Ale neverke všetkým číslam, o ktorých sa hovorí. Nagelsmann nahradí vlastne Hanziho Flicka. Ďalší týždeň máme naplánovaný podcast s chlapcami z Bayernu. Budeme sa to o tom baviť. Neviem, akože... OK, 30 to nebolo, ja som čítal o 25, niekde o 20 a aj tak je to mega vtipné. Jak to myslíš? No akože reálne vykupovať trenera za 30 miliónov, že borec stal reálne viac ako Kingsley Coman, Thiago Alcantara, vieš, a takéto veci. Jo, ale tak Nagelsmann jakoby je za mě to je jako, není to vůbec vtipný, to vůbec nepřijde třeba vtipný, to přijde jako já osobně bych šel úplně stejnou cestou. Ale víš, že jsme v době, kdy se reálně jakože manažery kupují. Okay, já si nepamětám na takovou věc, že by se stala. Je to možný, že ne, no, ale... Ako určitě se nějaká stala, jakože, ale... Určitě. Víš, že většinou, nevím, rezignuje ten manažer, víš, jako... Aha. Ako David Moyes tedy v Evertone, vieš, on rezignoval a podpísal z United. A takto? Ako ja som z toho trochu taký zmetený, že prečo takéto niečo? A to je pravda, on by vlastne... Ja si myslím, že Nagelsmann to udial jakoby takový ten krok, vstřícnej krok k Lipsku. Že nerezignoval, aby Lipsko i z neho dostalo nejaký peníze proste. A ukrátil svoj budúci klub o 30 miliónov? Keď už teraz vieme, že proste Bayern ako nakupoval? Jako, že hukot, vieš. No, jasne, no, to je druhej uhel pohledu. Ja to beru tak ako nostalgicky, že proste pomohol tomu svýmu klubu, no. Určite mu pomohol, no, ale... A že víš, že on kdyby, kámo, nebo ja to beru inak, kdyby on teďka odešiel do Bayernu, rezignoval, šiel do Bayernu, tak ho budou nenávidieť v Lipsku. Když to udial takhle, tak všichni řeknou... Môže nasrať. Jo, ale kámo, není to všechno jenom o tom, prostě chceš mít nějakou... Kámo, neverím, že by fanúšik Lipska nadával na Nagelsmana. Veď všetci vedia, že aj tak proste z toho Lipska odíde, že pôjde do Bayernu. Všetci to vedeli. No to jo, ale ne teď, akoby, no, akože víš co. Ale asi, jako ja, hele, ja upřímně nemám s tím vůbec žádný problém, že ho jako vykoupili za mě. Jako, za mě měl zůstat ten Flick, já jsem nebyl úplně jeho největší fanúšik, když přicházel, ale... odvedl tam úplně famózní práci, naprosto jako úžasnou a za mě jako měl zůstat, ale když už teda nezůstal, tak jednoznačně číslo jedna Nagelsmann pro mě taky úplně suverénně. Souhlasím úplně s tebou v tomto, ale pěkně je to vtipné za 30 milionů. No. Hele, ale jsem zvědavý, co s tím Flickem, no, ale to asi pořešíme pak v podcastu na Bayern. Za 3 minuty začíná West Ham, druhý poločas, kladiváři, utíkáme, ahoj.